Přeji vám pěkný večer, dámy a pánové, a vítám vás tady na našem dalším pátečnickém streamu. Jako obvykle na úvod mi dovolte pozvánku na příští přednášku, kterou bude mít Michal Václavík z České kosmické kanceláře a bude se věnovat výzkumu a životu astronautů na Mezinárodní kosmické stanici. Tato přednáška, jak možná někteří víte, měla být původně lednu, ale kvůli nemoci pana přednášejícího byla odložena takto na březen. Takže na tuto přednášku se tady můžete těšit příště. No a já už nebudu dále zdržovat s úvodem a dovolte mi, abych mezi námi přivítal dnešního vzácného hosta, kterým je Zdenka Bendová z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy a také z odborné skupiny pro temné nebe při České astronomické společnosti. I její přednáška vlastně byla odložena, protože původně jsme se domluvali tuším někdy na jaro loňského roku, ale tak samozřejmě kvůli covidové situaci jsme to postupně odkládali, až teď jsme se tady domluvili definitivně na tomto termínu. Takže já moc děkuji, že jste si na nás udělala dnes čas, že jste tu s námi a dovolte, abych vám předal slovo. Dobrý večer. Já moc děkuji pátečníkům za pozvání. Moc si toho vážím. Já bych takhle na úplný začátek chtěla říct jenom jednu technickou drobnou poznámku. Já jsem na mobilním připojení, může se stát, že to spadne. Kdyby to náhodou spadlo, tak do takových 5-6 minut jsme schopni to zase zpátky nahodit. Moje přednáška má název Biorytmy a světlo v noci. My jsme se s panem kolegou Škorpíkem tady ve středu sešli, abychom si sladili spojení a on mě trochu odblokoval, takže já jsem tu přednášku řadila. Mám to trošku spíš o těch biorytmech než o světle v noci, ale o světle v noci na konci tak něco uslyšíte, protože to je jaksi takový vyústění, takový hot topic těch biorytmů. Ale já si myslím, že možná bych využila tuhle platformu, abych vysvětlila takové základy chronobiologie, nauky o časové organizaci v živých organismech a co vlastně ty biorytmy jsou, jaká je základní podstata. Já doufám, že ta přednáška není moc složitá, ale snad ne. Já nechci podceňovat tuhle platformu, protože jsem, co jsem slyšela přednášky, tak byly vždycky trošku komplikovanější. No ale už asi nechám toho řečnění na úvod a přepnu si podle instrukcí prezentaci. A tím pádem vypnu svůj vlastní obraz a začnu mluvit k věci, tak sdílet a tady tedy zvětším obraz do prezentační velikosti snad. A snad se mi to daří. A začnu mluvit o tom, co jsou to biorytmy. Já tady mám na úvod takový obrázek pohyblivý, který ukazuje, co vlastně ty biorytmy znamenají. Na základě mnoha pozorování různých evolučních biologů se přišlo s teorií, že biorytmy se vyvinuly jako adaptace na časové změny ve vnějším prostředí a na časové změny, které jsou abiotické. My rádi mluvíme o takzvaných abiotických faktorech v prostředí. Ty biotické faktory vyplývají obvykle z nějakých živých komponent toho prostředí, to je třeba složení travních porostů, louky. A abiotické prostředí, to znamená voda, vzduch, teplota, třeba půda, ale také světlo. My všichni celkem víme, jak vypadá, když se organismus přizpůsobí životu ve vodě, ve vzduchu, v půdě. Víme, co jsou to teplokrevní, studenokrevní živočichové, ale vlastně o adaptaci na změny ve světelných podmínkách na planetě Zemi se stále celkem v základním vzdělávacím programu moc nedozvíme, ačkoliv biorytmy, které patří mezi ty adaptace, bez kterých vlastně není přežití jednotlivce ani přežití biologických druhů v podstatě dlouhodobě možné. Na změně světelných podmínek, o kterých mluvím, jsou bezprostředně závislé rytmy cirkadiální
a také rytmy fotoperiodické, o kterých budu mluvit zejména, a také některé rytmy lunární, zejména u tvorů, které žijí na pevnině, ale u pobřežních živočichů také hrají velkou roli rytmy přílivové, které mají periodu asi 12,4 hodiny, a nebo rytmy semilunární, které jsou výsledkem takzvaného skočného přílivu, který nastává dvakrát do měsíce, když se sejdou přitažlivé síly. Tady vidíte na tom horním obrázku přitažlivé síly měsíce a slunce a vzniká takzvaný skočný příliv, který dokáže navodit biorytmy, které mají periodu zhruba 14 dní, objevují se dvakrát do měsíce. Absolutně základní jsou ale rytmy cirkadiální. Ten cirkadiální systém existuje u všech organismů, i u těch, které mají některou složku biorytmů, například přílivovou. My známe živočichy, kteří regulují třeba pohybovou aktivitu na základě přílivu a odlivu. Loví v době, kdy je odliv, ale přesto jejich fyziologické funkce jsou řízené cirkadiálním systémem. Měla bych vysvětlit tu předponu cirka, jestliže jsou biorytmy řízené biologickými hodinami, tak budou probíhat i v nepřítomnosti externího rytmu, to znamená v nějakém izolovaném prostředí, kde neprobíhá, kde nevnímají vlastně rotaci země kolem své osy, změnu světelných podmínek v tom vnějším prostředí. Ale pak ty rytmy jsou řízené endogenně, nějakým vnitřním časovým mechanismem, a který je obvykle genetický, ale nemusí být genetický, to už zase zmíním možná u jiného obrázku. A takovýhle mechanismus slouží k tomu, aby organismy dokázaly předvídat periodické změny ve vnějším prostředí a reagovat na ně v předstihu, což jim dává určitou evoluční výhodu. Těm biorytmům, které právě mají ten endogenní základ, říkáme tou předponou cirka, to mám možná na dalším obrázku. Tak, rytmy cirkadiální jsou to hlavní téma, ale chci teď obrátit vaši pozornost tomuhle obrázku, který tady ukazuje hypoteticky, schematicky nějaké rytmy. Máme tady střídání temné fáze, světlé fáze, temné fáze, světlé fáze. A pokud ty rytmy vymizí v prostředí, kde se nestřídají světlá a temná fáze dne, tak mluvíme o rytmech denních, zatímco pokud ty rytmy přetrvávají, jsou řízené nějakým endogenním vnitřním mechanismem, tak o nich mluvíme s tou předponou cirka, jsou cirkadiální, cirka anuální, cirka lunární a podobně. Takže znamená to, že mají nějakou endogenní podstatu. Příkladem třeba takového rytmu denního může být rytmus své fotosyntéze, který je závislý na té světlé fázi a vlastně v té tmě neexistuje, ale i ten má cirkadiální složku, to by možná fyziologové rostliny dokázali vysvětlit s nás, ale v principu tohle je rytmus denní, nikoli v cirkadiální. Cirkadiální rytmy, o cirkadiálních rytmech budu mluvit asi pravděpodobně úplně ve všech případech. Tak a teď se tedy dostávám k cirkadiálním hodinám a už u nich v podstatě zůstanu a budu potom mluvit také o jejich vazbě na fotoperiodické změny. Cirkadiální systém nebo cirkadiální hodiny existují ve všech typech organismů, od nějakých jednobuněčných řas až po člověka. Svoje hodiny mají houby, rostliny, řasy, prvoci, bakterie a podobně. V podstatě celá organismální říše má nějakým způsobem zařízené biologické cirkadiální hodiny, které mají periodu, která je přibližně 24-hodinová, je tedy cirkadiální a je nějakým způsobem navázaná na solární cyklus rotace Země kolem své osy. U některých bakterií ten endogenní mechanismus je postavený trošku jinak než u vyšších organismů. Je třeba založený na nějakých metabolických změnách v oxidoredukčních stavech některých molekul,
nemusí mít nutně genetický základ, ale abychom to úplně nepitvali do všech možných šířek, tak já budu vyprávět o těch základních biologických modelech, jako jsou savci. Ale nejdřív mi dovolte, když už tady mluvím ze široka, tak abych začala ze široka trošku historií. Ale opravdu pár slov k historii chronobiologie, oboru, který se zabývá tou časovou organizací a zejména pak studiem cirkadiální rytmicity. Ačkoliv je v podstatě jasné, že lidé věděli o cirkadiálním systému nebo o denních rytmech, biorytmech od pradávna, všichni pochopitelně věděli, že se střídá fáze spánku a bdění, tak obor vědní obvykle začíná v momentě, kdy se to poznání poprvé zapíše. A chronobiologové rádi uvádějí jako takového zakladatele chronobiologie francouzského astronoma Jean-Jacques Mérana, který žil v 18. století a který popisoval zavírání a otvírání listů, tedy nějaké rostliny, která se jmenuje mimóza. A ten jeho přínos spočívá v tom, že on tu rostlinu jednoho dne vzal, dal ji do nějakého temného prostředí a zjistil, že ta kytka udržuje otvírání a zavírání listů i v tom temném prostředí a i bez přítomnosti slunce. A toto svoje pozorování zapsal. Ovšem on se v té době domníval, že tou příčinou tohohle toho periodického jevu, opakujícího se jevu v té tmě, je nějaká jiná geofyzikální nebo jiný geofyzikální jev, například magnetismus. A pak až nastoupil druhý osvícený badatel, Augustin Pinamus de Candolla, švýcarský botanik, který v podstatě zopakoval ten experiment, nebo experiment je možná silné slovo, ale to pozorování a všimnul si, že ty pohyby rostlin se opakují s periodou, která je o něco kratší než 24 hodin. To znamená, že za to nemůže žádný geofyzikální faktor, který má tu periodu přesnou, opakuje tu solární periodu, a že tedy musíme hledat nějaký jiný mechanismus, který to umí vysvětlit, že ta rostlina i bez přítomnosti slunce dokáže otvírat, zavírat listy pár cyklů s periodou, která je přibližně 24-hodinová, ale nikoli přesně 24-hodinová. Teď přeskočím nějakou dobu a dostanu se do minulého století k takovým faktickým zakladatelům oboru chronobiologie. A tady ukazují tři tváře badatelů, France Halberga, Colina Pittendricha a Jürgena Aschhoffa. Ten profesor Halberg je vlastně ten správný zakladatel chronobiologie, protože ten se zasadil o to, že tento obor byl ustanoven jako speciální vědní obor v roce 1960 a taky je to autor hlavní terminologie té chronobiologie. On vytvořil ten termín chronobiologie, popsal, co to znamená cirkadiální, vlastně vstoupil do té historie jako zakladatel terminologie i oboru. Profesor Pittendrich definoval takové základní charakteristiky cirkadiálních hodin. On pracoval zejména s odstumilkou a definoval hlavní charakteristiky, popsal ty cirkadiální hodiny. A profesor Aschhoff potom pracoval s lidmi a byl to takový jako zakladatel lidské chronobiologie. Tady na tom obrázku je vidět rytmus, modelového organismu profesora Pittendricha, to je odstomilka drozofila melanogaster a on sledoval rytmus vlíhnutí té drozofily. Máme tady na tom obrázku vidět 24-hodinovou periodu, střídá se nám tady světlá fáze a temná fáze a je tady vidět, že ty drozofily se líhnou, vždycky tady chybí sice osa Y, ale můžeme vydedukovat, že to znamená množství těch much, které se vylíhnou v určitou fázi dne, takže je vidět, že v první polovině dne se tady líhne nějaká populace much, ale po zbytek toho dne nikoliv. A on, když těm mouchám zhasnul, tak se ukázalo, že v pravidelnou dobu se ta populace much líhne ve stejnou dobu v době, kdyby
byl ten den, kdyby byla ta světlá fáze dne. Takže to byl takový první záznam jakéhosi endogenního rytmu, endogenní rytmicity populačního rytmu. Ty octomilky, ale nemusíme sledovat jenom úplně v tom populačním rytmu nebo v rytmu vlíhnutí, ale můžeme měřit také jejich pohybovou aktivitu. Tady máme obrázek, který ukazuje skumavku, ve které jsou ty mouchy držené. Může být jedna moucha nebo víc mouch v té skumavce držených. A tady máme infračervený paprsek, který prochází tou skumavkou a zaznamenává, kolikrát ta moucha vlastně přetne ten paprsek a zaznamenává se to počítačem. A počítač potom vymaluje zobrazení té pohybové aktivity, kterému se říká aktogram. A je tady vidět, že z takového zobrazení vychází, že ty mouchy jsou aktivní v době, kdy je světlá fáze, dnes jsou to tvorové, kteří jsou denní, nikoli v noční, a máme tedy zaznamenáno po několik dnů tu jejich aktivitu. V 60. letech začal profesor Ashoff studovat cirkadiální rytmy člověka v kontrolovaných podmínkách, vytvořil výzkumné bunkry v Andechsu v Bavorsku a studoval lidské biorytmy v laboratorních podmínkách, kde mohli dobrovolníci žít několik týdnů v izolaci od okolního světa. A zaznamenával jejich biorytmy. A teď na dalším obrázku je takové schéma toho, jakým způsobem on zaznamenával fáze spánku. Máme tady vyznačených 30 dní, nejsou tady vyznačené ty vodorovné čáry, ale v podstatě je to jasné. Ty jednotlivé čáry jsou vyznačené fázemi spánku nebo dobou spánku, kdy ti lidé spali. A tyhle ty žluté obdélníky znamenají dobu světla, dobu tmy, dobu světla, dobu tmy, dobu světla, dobu tmy. Když ti lidé byli v tom bunkru a měli informaci o tom, jak se střídá venku den a noc, tak je vidět, že ta jejich spánková aktivita maličko sice driftovala, protože asi to neměli moc co dělat, ale v zásadě byli srovnáni nějak s tou fází toho střídání světla a dne. Když potom jim je zavřel okna, dveře a nechali v tom izolovaném prostředí bez času, bez ponětí o tom, jestli je venku den nebo noc, tak se ukázalo, že ta spánková fáze těch lidí každý den se o něco zpožďuje a ten spánek takzvaně volně běží, nebo rytmus spánku volně běží v těch stálých podmínkách, kde se tedy nestřídá světlo a tma. A tohle to je takový základ toho popisu těch základních vlastností cirkadiálních rytmů, že ty rytmy v neperiodickém prostředí volně běží a v tomhle případě volně běží s periodou, která je o něco delší než 24 hodin, a je vidět, že za těch 20 dní ti lidé se dostali do určité protifáze s tím solárním cyklem a vlastně přišli o jeden den svého života tím, že se jim vlastně prodlužovala ta vnitřní, měli prodlouženou tu vnitřní periodu. Když potom je zase vrátil do toho prostředí, kde se střídá světlo a tma, tak je vidět, že ten jejich spánkový rytmus se velice rychle srovnal s tou předchozí, s tou periodou, s tím nastavením střídání světla a tmy v průběhu dne a noci. K popisu cirkadiálních rytmů nemusíme využívat nutně záznam spánku, ale také se s výhodou používá záznam té pohybové aktivity, podobně jako u té drozofily. My můžeme sledovat i rytmus v pohybu buď záznamem těch infračervených paprsků, což se využívá velmi často na potkana, anebo záznam rotací nebo otáček běhacího kola, ve kterém Bůh ví proč přečci a myši jako laboratorní pokusní tvorové rádi běhají. A potom ten záznam je vynesen jako takzvaný aktogram. Máme tady seřazené dny a potom dobu, kdy ta zvířata jsou aktivní, jako summary těch rotací těch kol, případně těch překonání těch infračervených paprsků. Aktogram, to je záznam
záznam denní aktivity u zvířete, u člověka se samozřejmě aktivita zaznamenává také, všichni známe chytré hodinky. Z nějakého nepochopitelného důvodu se tomu začal říkat aktograf, takže to jsou dva termíny, které znamenají to samé, je to záznam pohybové aktivity živých tvorů. Tak, pomocí aktogramů byly definovány základní vlastnosti cirkadiánních hodin. Tady máme záznam pohybové aktivity potkaná, máme tady dny, je tady vyznačeno nějakých 47 dní, jsou tady vyznačeny hodiny, 48 hodin a bíle je tady vyznačena doba světla a doba tmy, tou šedou barvou a je vidět, že doba světla, že se rozsvěcí těm zvířatům v 8 hodin ráno, zhasíná se jim ve 20 hodin večer, to znamená mají fotoperiodu, která je 12 hodin světla, 12 hodin tmy, označuje se to jako LD cyklus, to znamená light dark cyklus a potom v určitém dni, 25. dni, ta zvířata byla takzvaně vypuštěna do stále tmy, která se označuje jako DD, je to prostě darkness, trvalá tma. A z tohohle toho aktogramu vidíme, že ten potkan se chová dost podobně jako ten člověk. V momentě, kdy se vypustí do stále tmy a nemá ponětí o tom cyklování světelných podmínek, tak ta jeho aktivita začíná driftovat trošku doprava a jeho endogenní perioda se prodlužuje. Každý den ta jeho aktivita začíná i končí o něco později. Tohle to je takový učebnicově upravený aktogram, abyste neměli pocit, že vás šídím učebnicovými schématy, tak tady je aktogram z naší dílny, takhle vypadá reálný aktogram záznam pohybové aktivity potkana. Je vidět, jak v tom stálém prostředí také ubíhá trošku doprava, každý den se ta jeho endogenní perioda trochu prodlužuje, jsou tady vidět nějaké aktivity přes den, které obvykle reflektují přítomnost chovatele, krmení, přestílání a tak podobně, a což jsou aktivity, které většinou programy umí sami odfiltrovat od té vnitřní endogenní aktivity. Jiný obrázek, který chci ukázat, je aktogram myši. Tady ten obrázek je zcela analogický. Tady vidíte podobný vzorec, akorát, že ta myš má svoji endogenní periodu kratší, to znamená v podmínkách konstantní tmy začíná svoji aktivitu vždycky o něco dřív, takže má periodu, která je kratší než 24 hodin a to s tím se liší od toho potkana, případně od toho člověka. Podíváte-li se na tenhle ten obrázek trošku z jiného úhlu, tak vidíte, že v prostředí stálé tmy by tím volným během podle vnitřního nastavení, endogenního nastavení vnitřních hodin, ta myš se dostala velice rychle do protifáze s okolním světem, což pro ní může být evolučně velmi nevýhodné, ani tak evolučně jako možná pro ten okamžitý život té myši. A proto je důležité, aby byla synchronizovaná s tím světelným cyklem. Ta každodenní synchronizace s tím světelným cyklem je v podstatě to, co v té přírodě je normální a udržuje tu aktivitu toho zvířete v té správné časové nice, buď teda jako denní zvíře v denní nice, anebo noční zvíře v noční nice. Takže na základě popisu aktogramu můžeme postulovat dvě základní vlastnosti cirkadiálního rytmu. A to je, že rytmus je vrozený, cirkadiální rytmus je vrozený, v neperiodickém prostředí stále tmy ovšem, volně běží vnitřní endogenní periodou, které říkáme tau, která je zhruba denní, to znamená přibližně 24-hodinová, ale málo kdy je přesně 24-hodinová. A druhá vlastnost, v přirozených podmínkách jsou endogenní rytmy synchronizovány s vnějšími stimuly, takzvanými Zeitgebry, tady z němčiny není tady velké z, protože existuje úzus, že jakmile se Zeitgeber skloňuje, buď v češtině nebo v angličtině, s tím S se píše v angličtině, tak se píše s malým Z. A ten hlavní Zeitgeber, vnější stimul je světlo a to
je potřeba k tomu, aby ten organismus vlastně podle těch hodin nedriftoval a nedostal se do protifáze s okolním světem a vůbec zůstal v souladu a plnil ten cirkadiální systém, plnil tu svoji adaptační funkci toho de facto stáleho updateování té koordinace s tím nižším časovým cyklem. Než se začnu zabývat světelnou synchronizací, já bych ráda chtěla jenom říct pár slov, možná trošku uvidím, jestli to je kapitola komplikovaná, ale věřím tomu, že ne. Jak vlastně vzniká ta endogenní perioda? Kde se bere ten molekulární mechanismus toho, že ty oscilace, cirkadiální oscilace, cirkadiální rytmy jsou generované nějakým vnitřním, kde se vlastně berou ty hodiny, co je podstata těch hodin, které mají, podstata toho hodinového strojku. Za objevení hodinového strojku dostala chronobiologie Nobelovu cenu v roce 2017, konkrétně dostali i tito tři pánové za objevení dědičného mechanismu biologických hodin. A konkrétně ji dostali za objev, který může být krásně znázorně na tomhle tom jednoduchém obrázku. Oni využili předchozích poznatků kolegů Seymoura a Bensera, kteří objevili gen period a zjistili, že produkty tohoto genu period dokážou inhibovat svoji vlastní transkripci. Tady máme ten period gen, máme tady jeho mRNA, která vznikne transkripcí. Ta mRNA se vstoupí do cytoplazmy buněčné, kde se translatuje, přeloží do proteinu. Protein se váže s jiným proteinem, který mu se říká TIM, spolu vstoupí do buňky a zablokují svoji vlastní transkripci. Jednoduchý mechanismus, takzvané negativní zpětné vazby hodinových genů, který trvá přibližně 24 hodin a je tou základní podstatou fungování cirkadiálního systému. V současné době už samozřejmě ten hodinový mechanismus vypadá trošku jinak. Já nechci pouštět do tohohle obrázku, vysvětlovat ho. Konec konců on zdaleka není kompletní, protože hodinový mechanismus v dnešním pohledu vůbec není založený jenom na zpětnovazebních smyčkách transkripčně translačních, ale jsou tady důležité věci, jako jsou posttranskripční, posttranslační modifikace, modifikace chromatínu, mikroRNA do toho vstupují a tak podobně. A těch genů už je daleko víc, než je namalováno na tomhle obrázku, ale chci tady upoutat vaši pozornost na dvě části tohohle z toho schématu složitého. A to je tady dole poznámka, která je v angličtině clock output, rhythmic biological processes. My víme, že geny mají ve svých promotorech, které jsou tady třeba znázorněné u těch pergenů, mají ve svých promotorech sekvence, na které se váží transkripční faktory a spouští transkripci z těch transkripčních míst, těch sekvencí, specifických sekvencí. A řada genů, které se účastní biologických procesů typu buněčného cyklu, metabolických procesů, imunitních procesů a podobně, mají ve svých promotorech vazebná místa pro některý z těch hodinových genů, které se účastní té cirkadiální smyčky, které jsou součástí toho hodinového mechanismu. A tomu se říká clock output. Těch genů je 10 až 20% v závislosti na tkáni. A jsou to geny, kterým se říká clock control, hodinami kontrolované geny, které mají ve svém promotoru vazná místa pro hodinové geny a vlastně se stávají takovým výstupem z té hodinové smyčky do orgánové fyziologie, do buněčné fyziologie a potom orgánové fyziologie. A umíme si představit, že jakákoliv dysregulace v tom hodinovém mechanismu se okamžitě odrazí skrz regulaci těchto kontrolovaných genů ve fyziologických procesech v těle, například dysregulací buněčného cyklu, a to znamená vzniku tumorogeneze a podobně, popřípadě nějakých metabolických poruch a tak dále. Samozřejmě, že na mnoha úrovních je tenhle proces kontrolován, ale v principu ta chronická dysregulace tohoto hodinového mechanismu
mechanismu se přes clock-output geny, clock-control geny dostává do dalších fyziologických procesů, které mohou vést k patologickým změnám v organismu. Druhá věc, druhé místo, které chci zvýraznit, ne úplně hluboko to komentovat, je tady ta oblast, která se nazývá inputs a je tady zvýrazněná těmi zelenými šipkami. Ukazuje na dvě sekvence, které se nazývají CRE a SRE. A jsou to sekvence, které sbírají informace z extracelulárního prostoru, to znamená, jsou citlivé na nějaké signální kaskády, které jsou spuštěné například právě světelným pulzem a světelným režimem. Takže tudy se dostávají přes tato dvě sekvence v promotorech nějakých genů, které jsou na to citlivé, tak sem tudy se dostávají informace o světle do toho hodinového mechanismu a mohou měnit dynamiku té celé smyčky, toho celého komplexu a přizpůsobovat fázi tak, aby byla fáze v těch biologických hodin ve fázi s tím solárním cyklem, to znamená, aby bylo biologické ráno ve stejnou dobu, jako je solární ráno a aby byla cirkadiální perioda, která není přesně 24-hodinová, podle toho solárního cyklu. Takže tudy tam lezou informace z vnějšího prostředí. Molekulární mechanismus, tak jak jsem ho teďko popisovala, existuje v každé buňce těla, v každé jaderné buňce těla a bezjaderných buňkách ty hodiny jsou také, ale mají trošku jiný princip a do toho já úplně nepůjdu. Ale v každé buňce těla máme set hodinových genů a molekulární mechanismus, který vypadá podobně jako na tom nižším obrázku, na tom horním obrázku. Tohle je obrázek, který ukazuje rytmické oscilace. To je takový důkaz toho, že ten hodinový mechanismus existuje ve všech orgánech. My máme totiž v chronobiologii skvělý nástroj. Máme transgenní model myši, která má hodinový gen PER2 svázaný s genem pro luciferázu, což je enzym, který způsobuje svícení světlušky. A pokud dokážeme izolovat tkáň z těchto myší a zajistit tak, aby chvilku žila a máme-li zařízení, které dokáže snímat bioluminescenci té luciferázy, tak a umíme ještě k tomu nějakým způsobem časovat, zrychlit to video, tak můžeme ukazovat, že i v řezu brzlíkem takovéhle transgenní myši dochází k periodickému spínání a vypínání hodinového genu PER2, který má za sebou navázanou tu luciferázu. Tohle je zrychlený obrázek, tady běží na té časové ose běží hodiny a je tedy vidět, jak tedy rytmuje brzlík a na dalším obrázku je vidět, jak rytmuje podobným způsobem z té myši osteoblast, taky tady je škála v hodinách, takže je to velmi zrychlené video a je tady vidět vypínání a spínání toho genu v průběhu 24 hodin po několik cyklů a je to prostě krásná ukázka, hezky se ukazuje jako důkaz toho, že v každé části našeho těla i myšího těla máme biologické hodiny. Kdybychom zaznamenali tu luminescenci, ty luminescenční rytmy ze všech buněk našeho těla, dostali bychom asi takovéhle oscilace. Máme tady nějaké buňky z fibroblasty, z kožní buňky, máme tady části z plic a z jater, takže vlastně všechny buňky v tom našem organismu a v tom myším organismu dokáží oscilovat s nějakou periodou v závislosti na tom, jak jsou samostatně schopné přežít v tom extracelulárním, v tom in vitro prostředí. Tohle je takový obrázek, jenom jako to nechci vysvětlovat, jenom chci ukázat, že cirkadiální systém, který je tady, hodinové geny, které jsou tady vyznačené v tom zeleném, mají
vazbu k mnoha genům, které se zabývají jinými procesy, metabolickými drahami, svalovou funkcí, imunitním systémem, který je tady vyznačen v těch šedých sloupcích. Tohle je obrázek nějaké počítačové metaanalýzy z roku 2009, což je 11 let zpátky, a myslím, že v dnešní době by ten obrázek byl ještě daleko spletitější. Jsou to vazby mezi jednotlivými proteiny, interakce mezi proteiny, které se účastní jednotlivých procesů, buněčných procesů v té buňce, a vzájemné vazby mezi nimi naznačené těmi šipkami. Tak, říkala jsem, že mechanismus zpětnovazebných smyček je v každé buňce těla, ale podobný mechanismus je nalezen u všech organismů existuje nějaká zpětnovazebná smyčka, kde je nějaký pozitivní element a negativní element, a které jsou ve vzájemných vazbách, akorát k těm genům se jinak říká. Máme tady příklad rostliny, houby, mouchy a toho savce, který je podobný nám, a jehož geny se nazývají stejně jako lidské geny. A tenhle ten mechanismus zajišťuje tu endogenní podstatu, to, že cirkadiální rytmy mohou probíhat i ve stálé tmě. Ty periferní oscilátory v buňkách těla logicky otevírají otázku, jak je celý ten systém řízen, protože mluvíme-li o světle, je jasné, že nemůžeme předpokládat, že kožní fibroblasty, buňky plic a podobně budou záviset na světelné synchronizaci. V anglické literatuře se před časem objevila taková trefná metafora, která se mi moc líbí, že cirkadiální systém je podobný orchestru. Je to v tom smyslu, že vlastně každý jeden ten hráč umí perfektně hrát na svůj hudební nástroj, ale to v podstatě znamená, že každý orgán, každá buňka má svůj vlastní set hodinových genů a dokáže generovat cirkadiální oscilace, ale k tomu, aby to hrálo, aby to ladilo, aby to fungovalo dohromady dobře, potřebují ty buňky a ten cirkadiální systém periferní potřebuje svého dirigenta, a tím dirigentem v savčím cirkadiálním systému je struktura, která se říká suprachiasmatická jádra, a to je struktura, která je uložená v hypotalamu. Tady máme takový příčný řez mozkem člověka v tomhle případě. Vidíme tady mozkový kmen, mozeček a potom neokortex. A máme tady oblast hypotalamu a oblast, kde leží suprachiasmatická jádra. Jiný obrázek, tohle je ze spoda mozek, vidíme tady oči, vidíme tady křížení očních drah, optické chiasma, a nad optickým chiasmatem suprachiasmaticky leží suprachiasmatická jádra. A jiný obrázek, tohle je příčný řez mozkem myši nebo potkaná, vidíme tady mozkové komory a vidíme tady třetí mozkovou komoru, která je zavřená jenom jako takovou čárku. Vidíme tady optické chiasma a nad ním dva zhluky buněk, suprachiasmatická jádra. Takže tohle ta malá strukturka uprostřed nebo v té bazální části hypotalamu jsou biologické hodiny v tom pravém slova smyslu. Je to ten dirigent, který diriguje všechny ostatní periferní buňky v těle, periferní hodiny ve všech tkáňových strukturách. Tady opět, kdybychom si z naší známé myši Perluc vyndali suprachiasmatická jádra a měřili oscilace, opět zrychlené oscilace v průběhu dne, se spíná, zapíná hodinový gen per 2. Tady vidíme třetí mozkovou komoru a optické chiasma je tady naznačeno, jenom když to hodně svítí, tak je tady vidět taková tenká čárka na spod. A tohle to jsou suprachiasmatická jádra, která mají velikou amplitudu v expresi nebo ve spínání a vypínání toho genu a velice jasně naznačují, kdo je tady ten dirigent, protože ty signály, které vydávají, jsou velice jasné. Docela zajímavý historicky je důkaz, který ukazuje jak to, že ty hodiny opravdu jsou tím dirigentem. Tady je obrázek, který ukazuje příklad lokomoční aktivity křečka.
kterému byla provedena léze suprachiasmatických jader. Máme tady jeho záznam, jeho pohybové aktivity. Nejdřív ten křeček noční zvíře, tak má tady nějakou aktivitu, která je jasná. Tady máme den, noc, zvíře je aktivní v noci. Tady mu byla provedena léze suprachiasmatických jader a vidíte, že ta jeho aktivita, že ten rytmus v té pohybové aktivitě se definitivně ztratil a zmizel. A totéž se stalo s jeho teplotním rytmem. Teplota má krásný cirkadiální rytmus u všech savců a je tady vidět nějaká oscilace v průběhu nějakých 5 dnů. Potom byla provedena léze, ta je tady naznačená touhletou šipkou a po té lézi to zvíře mělo vysokou teplotu, pak se léčilo z té anestezie a z té operace a pak, když se ta teplota ustálila, tak rytmus zmizel a už se neobjevil. Takových pokusů s lézemi bylo provedeno několik. Byly taky provedeny pokusy opačné, kdy se k těm lézovaným zvířatům dávaly, transplantovaly se suprachiasmatická jádra a ta cirkadiální rytmicita se jim znovu obnovila. Ale jeden takový zajímavý pokus provedla paní profesorka Patricia de Curzi před asi 30 lety, kdy ona chytla chipmunky, tyhle ty veverky, ve volné přírodě a udělala jim lézy suprachiasmatických jader. Asi 30 z těm zvířatům udělala lézy suprachiasmatických jader a pak další skupině zvířat udělala takzvanou šem operaci, to znamená kontrolní operaci, kdy je uspala, odoperovala, ale vlastně žádnou lézi jim neudělala, jenom aby zjistila, jak ten zásah operační vlastně funguje. A ty zvířata nechala zahojit a vypustila je do volné přírody a za 14 měsíců zase zjistila, že poměrně velká skupina těch zvířat v té volné přírodě nepřežila. A interpretovalo se to tak, Ten příběh má takovou jako novinářskou linku, že ty čipmankové prostě byly sežráni kunami v tomhletom poměru vůči těm, ty lézovaný vůči těm kontrolním a intaktním. Pokus poměrně drastický. Na druhou stranu ukázal vlastně význam cirkadiálního systému. Vlastně to byl první pokus, který ukázal de facto význam cirkadiálního systému pro přežití jednotlivce ve volné přírodě a ukázal, že když si střelíte do těch biologických hodin, tak to vlastně není úplně střelba do srdce ani do mozku. Na druhou stranu z dlouhodobého horizontu je to velice jako drsný zásah, který znevýhodňuje jedince a ubírá mu na života schopnosti. To, že ten jedinec bez toho suprachiasmatického jádra není schopen předvídat, kdy se blíží den a noc, dostává se tím pádem do fáze, kdy jsou aktivní predátoři, kteří ho s nás uloví, může se dostat do fáze, kdy má on sám problém se uživit, protože může být aktivní v jinou fázi dne, než je to pro něho výhodné a ukazuje se, že bez toho časového mechanismu jakýsi život možný je, ale není úplně kvalitní a podobně se to ukazuje nejenom na téhle té úrovni behaviorální jako tady, ale může se to, těch příkladů je daleko víc i z hlediska jaksi zdravotního toho jednotlivce, to, jak se vlastně u něho projevují některé choroby, to, jak se dokáže dostat ze zranění, jak se dokáže zaléčit z infekce a podobně, je všecko mírně kompromitováno, pokud ty hodiny narušíme, pokud ty hodiny zrušíme a pokud narušíme ten časový systém, ten biorytmus, pravidelný biorytmus. Takže to, co jsem doposud se snažila říct, shrnu v tomhletom obrázku. Máme tady opět schematicky znázorněný mozek, lidský mozek. Máme tady suprachiasmatická jádra vyznačená tou zkratkou SCN. A z těch suprachiasmatických jader vedou různé šipky, které ukazují,
na co ukazuje ta dirigentská hůlka, na různé části mozku, které regulují kognitivní funkce, které regulují náladu, které regulují homeostázu mozku, které regulují také nějaké procesy chování, to znamená příjem potravy, spánek, bdění a tak dále. Ale pak jsou tady šipky, které vedou i k regulacím autonomního nervového systému, to znamená k regulaci parasympatiku, sympatiku a neuroendokrinní dráhy, které regulují hormony, z nich samozřejmě nejznámější hormon melatonin, který přímo podléhá regulaci z těch suprachiasmatických jader, ale nejenom on, i kortizol je regulován a řada dalších hormonů je regulována biologickými hodinami tak, že mění svoji hladinu v těle, jsou syntetizovány a vylučovány do krve v jinou dobu, v jinou část dne, různě. Takže tohle to je způsob, jakým suprachiasmatická jádra dirigují periferní oscilátory. Tady jsou schematicky názorně na srdce, játra a ledvina. A jsou tady způsoby, jakým jsou synchronizovány ty periferní orgány, buď tím, že je synchronizují ty hormony, melatonin se vylévá do krevního oběhu a nasedá na receptory v těch orgánech a synchronizuje oscilace v těch periferních orgánech. SCN mění ty hlavní hodiny, mění také tu tělesnou teplotu, což jsem ukazovala před chvilkou. Výkyv tělesné teploty také mění metabolické procesy, takže to může být také synchronizátor. A i regulace příjmu potravy u živočichů člověka, to zase tak úplně neplatí, ale to už je zase jiná kapitola. Také cirkadiální fyziologie, ale malinko komplikovanější, ale živočichové mají dobu krmení poměrně pravidelnou a je to také něco, co vlastně synchronizuje periferní orgány. Takže hlavní dirigent a ten hlavní dirigent, aby mohl vydávat tyhle ty časové informace, potřebuje přesné informace o solárním cyklu, o tom, jestli je venku den nebo noc, které získává dráhou, která přivádí tyhle ty informace ze sítnice oka, o které se zmíním za vteřinku. V tuhle chvíli, než přejdu k té synchronizaci, tak jenom bych chtěla ukázat pár rytmů. Tady je rytmus tělesné teploty člověka, tohle je obrázek, který ukazuju dost často, pokud mluvím k učitelům, což už se mi dlouho nestalo, ale vzpomněla jsem si na to nedávno, protože to ukazuje rytmus tělesné teploty takzvaných ranních typů a večerních typů, chronotypů člověka. Chronotyp člověka je založen na tom, že lidé mají trošku jinou, populace člověka má trošku jinou délku vnitřní periody, večerní typy mají trošku delší endogenní periodu, ranní typy mají trošku kratší endogenní periodu. Tomu také odpovídá tady teplotní minimum, které bylo naměřeno u skupiny studentů ranních typů někdy kolem té čtvrté hodiny a zatímco u těch večerních typů je to posunuto docela pěkně do doby zasednutí do školních lavic, takže v době, kdy mají ti lidé teplotní minimum, to znamená tak jsou blízko střední době spánku, tak jsou vlastně vytahováni a chce se po nich kognitivní výkon, což je teda trošku jako drsné. Na druhou stranu chronobiologie s tím také umí pracovat a malinko známe příčiny, proč to tak je a tak dále. Ale teplotní rytmy s velkou amplitudou v průběhu dne a noci a ukazují tedy rozdílné chronotypy na fyziologická vlastně podstata, že chronotypy, rozdíl mezi skřivany a sovami má také nějakou fyziologickou podstatu. Jiný obrázek, rytmus, zajímavý rytmus v krevní glukóze. Měřila se krevní glukóza u potkanů, kteří byli krmení ad libitum, to znamená, měli přístup ke žrádlu furt. Tady máme zase světlo, tmu a vidíme tady teda denní rytmus krevní glukózy, ale u zvířat, která mají hlad a žádné žrádlo nemají, tak ten rytmus zůstává zachován, to znamená, že ten rytmus je řízen cirkadiálním systémem, není řízen příjmem potravy, což je docela zajímavé, protože pak tady dochází k tomu, že ten metabolismus musí být spuštěn z nějakých zásob, aby ta hladina glukózy mohla ten rytmus udržet a je to tedy jako jedna z věcí, která ukazuje na úzkou provázanost mezi biologickými hodinami a metabolismem, orgánovým metabolismem. Tohle je obrázek, který ukazuje rytmus genové expresy. Máme tady známý gen period,
a další dva hodinové geny, o kterých jsem nemluvila, obrázek z naší dílny, který ukazuje rytmickou expresi, rytmus genové expresi u lidí, u subjektů, kterým byly odebrány bukální stěry z vnitřní části, buňky z vnitřní části tváře, a i v těchto těch buňkách z vnitřní části tváře, když je odebíráte v různou dobu dení, můžete zjistit, potom to vynesete do grafu a dostanete rytmický profil v té míře exprese hodinových genů v jednotlivých těch buňkách. A tohle je obrázek, ke kterému se vrátím ještě, ne úplně k tomuhle obrázku, ale vrátím se k tomu melatoninu, k hormonu melatoninu. Tohle je nedávný výsledek nedávného pokusu rytmu melatoninu u dvou subjektů, pokusných subjektů v reálném čase, jak se jim zvedá hladina melatoninu z večera a klesá tedy z rána. Je tady vidět nějaká fázová změna, která může znamenat odlišný chronotyp. Musím to s těmi pokusnými subjekty nejdřív probrat, jsou to úplně čerstvá data, ale jenom chci ukázat, že ze slin lze stanovit hladinu hormonu poměrně vysokou amplitudou. Ten melatonin má vysokou hladinu v noci a nízkou hladinu ve dne, jak tenhle ten obrázek krásně ukazuje. Tak, jaký je princip a význam světelné synchronizace? Ten přirozený význam nebo význam přirozené světelné synchronizace cirkadiálních hodin je dvojí. Jednak cirkadiální hodiny musí srovnat tau s té. Tau jako značka pro endogenní periodu, tu, která je cirkadiální, která není přesně 24-hodinová, a té je značka pro solární cyklus, pokud mluvíme o Zemi, nebo o jiné té, které přichází z vnějšího prostředí. Pokud bychom se chtěli stěhovat na Mars, tak té bude mít jinou periodu. Ale ten princip synchronizace v tom základu, o kterém my mluvíme na Zemi, je, že ta cirkadiální perioda se musí přizpůsobit přesně 24-hodinovému cyklu a ty hodiny musí nastavit tu periodu a také musí nastavit tu fázi, tak jak už jsem říkala před chvilkou, musí to biologické ráno odpovídat tomu solárnímu jádru ránu, jinak ty hodiny nemají smysl. A druhá věc je, že ty biologické hodiny, respektive cirkadiální hodiny, musí reagovat na měnící se poměr mezi délkou dne a noci v průběhu roku a spouštět procesy, které jsou fyziologické procesy, které se dějí jenom jednou ročně a které jsou časované do nějaké vhodné části roku, typicky reprodukční aktivita u sezóně se rozmnožujících živočichů, fotoperiodismus. To znamená, že ten cirkadiální systém musí fungovat jako kalendář také a chápat to, že se v našich zeměpisných šířkách mění poměr mezi délkou dne a noci a že to je významný signál pro spuštění různých zásadních funkcí v tom organismu. Nastavení fáze hodin se děje takzvanými fázovými posuny, což je poměrně komplikovaná kapitola, ale vlastně poměrně důležitá. Já tady začnu obrázkem záznamu lokomoční aktivity myši, která volně běží časem, to znamená je ve stálé tmě. Vidíme tady, že ubíhá trošku doleva, to znamená má periodu kratší než 24 hodin, každý den ta její aktivita začíná o něco dřív. V desátém dnu se začal těmhletěm myším takzvaně aplikovat 15-minutový světelný puls. A jak je tady naznačeno těmihletěmi kolečky. A je vidět, že ta aktivita toho zvířete, že ten jeden světelný puls denně stačil k tomu, aby ta aktivita se srovnala do té noční fáze a vytvořil se jakýsi pocit noci a ta aktivita nepřestává volně běžet časem, přestože ten puls je pouze 15-minutový. To, co je na tom zajímavé, je, že pokud přestaneme dávat ty světelné pulzy, tak se nám rozběhne volný běh, ale rozběhne se s tou synchronizací
rozběhne se od fáze té synchronizace s posledním světelným pulzem. Takže když se podíváte tady na začátek volného běhu vůči té ose časové, tak je úplně někde jinde začátek volného běhu tady, než tady v tomhletom případě výchozím. Je tady rozdíl o nějakých 8 hodin, řekněme. Takže tohle to je princip synchronizace, to, že světelný puls vytvoří nějakou změnu v tom organismu, informuje ten organismus k tomu, kdy začíná tedy den a kdy začíná noc a vlastně srovnává tu aktivitu s tím přesným tou světelnou informací. Tenhle ten pokus inicioval mnoho dalších studií, které pak ukázaly, že světelné pulzy na začátku a na konci biologické noci stačí k tomu, aby se volný běh synchronizoval, srovnal s tou 24-hodinovou periodou. To znamená, v přírodě vlastně svítání a soumrak bohatě stačí k tomu, aby se volný běh srovnal s 24-hodinovým solárním cyklem. Tady máme obrázek, máme tady zase lokomoční aktivitu, máme zvířata ve stálé tmě, vidíme, jak volně běží časem s periodou, která je delší než 24 hodin, aplikujeme-li světelný puls z rána, dochází k fázovému předběhnutí, aplikujeme-li světelný puls večera, dochází k fázovému zpoždění. No, ten obrázek ukazuje, že vlastně, když si představíme, že většina lidské populace má tu endogenní periodu delší než 24 hodin, k tomu, abychom se srovnali s 24-hodinovým cyklem, potřebujeme to ranní světlo. Tady to ukazuje, proč to, co paní profesorka Ilnerová vykládá každou chvilku a vykládáme my všichni chronobiologové lidem, světlo z rána, světlo z rána, světlo z rána je nejdůležitější, protože to vrací ten volný běh zase zpátky do lajny s tím solárním 24-hodinovým cyklem a světlo z rána je pro živočichy, kteří mají periodu delší než 24, absolutně zásadní, stejně jako světlo z večera je absolutně zásadní pro živočichy, kteří mají tu periodu kratší než 24 hodin, to znamená pro ty myši. Aby se s myši srovnali 24-hodinovým solárním cyklem, potřebují světlo z večera, my potřebujeme světlo z rána. Naopak nepotřebujeme světlo z večera, protože to jenom prohlubuje, když se podíváte na tenhle obrázek, jenom prohlubuje ten volný běh, který je nežádoucí, který nás dostává do vlastně disbalance, do disregulace s tím solárním cyklem. Velikost a směr fázových posunů je závislá na době podání aplikace toho světelného pulzu a je to vyjádřeno takzvanou fázově responzní křivkou. S fázově responzní křivkou vás otravuju, protože to je strašně užitečný nástroj, abychom dokázali posoudit, jak působí světlo v noci, co způsobí s těmi cirkadiálními hodinami. Máme tady situaci B, máme tady opět schematicky znázorněný jakýsi volný běh organismu, který má periodu delší než 24 hodin. Máme tady světlo, které je tady vyznačeno tím čtverečkem. Světlo z večera způsobuje fázové zpoždění. Na ose Y vidíme nějakou zhruba jednu hodinu nebo dvě hodiny k tomu Bčku. Je to vyznačit, tady je fázové zpoždění, ty čísla jsou v hodinách. Pokud dáme světelný puls o něco víc do prostředku noci za večer, tak fázové zpoždění je větší. Pokud svítíme z rána, vyvoláme fázové předběhnutí, pokud svítíme víc k pozdějšímu ránu, to fázové předběhnutí je o něco menší. Fázově responzní křivka je geniální nástroj na to, aby jsme se při trošku zamyšlení dokázali spočítat, co s náma udělá třeba jetlag při přeletech přes časová pásma, kdy si srovnáme náš vlastní endogenní rytmus, spočítáme si zónu časovou, do které vlétneme a podíváme se, co s náma může udělat podle fázově responzní křivky. Doba, světlo, do kterého, které na nás bude působit v době našeho subjektivního nastavení, naší subjektivní biologické noci a subjektivního biologického dne. Takže fázově responzní křivka je fajn,
Ale určitě si jako představíte, že takhle to úplně v té přírodě nevypadá, že i když máme tady volný běh, tak synchronizace nějakými světelnými pulzy je platná málo kdy a že vlastně na nás přirozeně působí to světlo v průběhu celého dne. Tady jsem opominula jednu věc důležitou a to je takzvaná dead zone, časový interval, kdy je ten cirkadiální systém vlastně necitlivý ke světelnému pulzu, kdy nereaguje na světelný puls, přestože máme ten organismus ve stále tmě, protože jinak bychom žádné světelné pulzy nemohli aplikovat. I když je v té tmě, tak světelný puls v době, kdy si organismus myslí, že je den, tak s tou fázou, tak s těmi hodinami nehne, protože je prostě zvyklý na to, že v této době je světlo. A i když ten modelový organismus tedy je samozřejmě ve tmě, tak cirkadiální systém na ten puls nereaguje a mluvíme o nějaké dead zone, časový interval, ve kterém nevyvolá žádný posun. V principu to znamená, že i když na nás působí celá fotoperioda, působí na nás celý den světlo, tak k fázovým posunům dochází pouze za svítání a za soumraku. Je to z toho důvodu, že to jsou ty podstatné momenty, ty citlivé fáze dne, kdy se také mění délka dne a noci a kdy ten organismus potřebuje mít informaci o změně fotoperiody, takže ta pomalá změna délka dne zasahuje do světločivných částí té fázově responzní křivky a vytváří fázové posuny a pozvolné vlastně přizpůsobování se toho rytmu těm změnám. Tohle je obrázek, je pravděpodobný, že někdo z vás trošku má náskok v úvahách o vlivu světla na organismus a klade si otázku, jaký je vlastně vztah mezi trváním takového pulzu a světelného pulzu a intenzitou světla, které se používá. Tohle to je ilustrativní odpověď. Já říkám ilustrativní, protože u těch pokusů závisí vždycky jednak na době, kdy byly provedeny, to znamená na výbavě, na měřícím zařízení a podobně. A také tenhle ten obrázek ukazuje, vlastně vůbec nepracuje se spektrem, protože v té době, kdy byl vytvořen, se ještě o spektru vůbec neuvažovalo. Ale ukazuje jednu zajímavou věc. Tady na té ose X máme osvětlenost v mikrovatech na metr čtvereční a máme to tady modelový organismus křečka, tady máme fázové předběhnutí, to znamená, máme pulsk světelný, který dáváme v druhé polovině noci a ukazuje to velikost fázového předběhnutí v minutách, to znamená, je tady maximum 2 hodiny, když se podíváme zpátky na fázové responzní křivku, tak je to světlo, které bychom dostali někdy v druhé půlce subjektivní noci, třeba u toho Dčka, to Dčko je v podstatě na 4 hodinách, dobře, tak z rána v době, kdy je to těsně před svítáním, předsadíme svítání, které je vnímáno jako světelný puls, který vyvolá fázové předběhnutí přibližně 22 hodiny. A tady máme tedy škálu, velikost toho fázového předběhnutí a ten graf ukazuje, že pokud svítíme na to zvíře intenzitou přibližně 2 luxy, tak vyvoláme poměrně malé fázové zpoždění, fázové předběhnutí, ale je to prahová hodnota. V tomhletom experimentu je to prahová hodnota pro vyvolání fázového posunu u křečka, který je chovaný ve stálé tmě a aplikujeme mu tedy světelný puls 0,2 luxů. A pokud ty 0,2 luxů pouštíme na to zvíře 3 vteřiny, tak se nestane nic moc, i když v jiných experimentech bychom i 3 sekundy vyvolali fázový změny, ale můžeme také působit 30 vteřinami nebo 5 minutama nebo 1 hodinou. A tady je vlastně z těchto obrázků vidět, že třívteřinový interval, časový interval je vlastně
aby vyvolal 30-minutové fázové předběhnutí, tak k tomu potřebuje poměrně vysokou intenzitu světla, zatímco už pětiminutová expozice tomu světlu stačí, aby byla velice nízká, aby se používalo světlo o velice nízké intenzitě a ten fázový posun, který se vyvolá, je poměrně velký. Tady upozorňuji na poměrně blízkou přítomnost těch dvou křivek vedle sebe jsou poměrně, ta jedna hodina od těch pěti minut už v tomhle tom obrázku není úplně rozlišitelná. Takže závislost osvětlení, intenzity světelného pulzu na době působení světelného pulzu, závislosti na vyvolání fázových změn. Užitečný obrázek proto pracujete-li se zvířaty, přesto bych nedoporučovala vycházet z tohohle úplně s představou, že do 3 vteřin proběhnu v noci do zvířetníku za zavřenými dveřmi a nic se nestane. Rozhodně bych na to nesázela, dávala bych si vždycky pozor, aby tam ani 0,2 luxů neprošlo ani 1 vteřinu, protože vždycky můžu vyvolat nějaký fázový změny, nemusím pracovat nutně s křečkem, můžu pracovat se s jiným zvířetem a podobně je to experiment, který je na té hranici jaksi rozlišitelnosti a s jinými měřícími technikami můžeme přijít na něco jiného. V každém případě ten organismus se tím může velmi narušit, takže temporální sumace. Obrázek, který ukazuje podobnou, ale obrácenou situaci, kdy máme myš, na kterou svítíme poměrně vysokou intenzitou, tomuhle se v těch animálních experimentech říká bright light, 360 luxům v humánním prostředí, to není žádný bright light, je to ani ne osvětlenost pracovní plochy, ale u těch nočních hlodavců je to samozřejmě velmi silná intenzita a tady vidíme, že k tomu, abychom vyvolali fázovou změnu, takovýmhle světlem můžeme působit pár vteřin, a za 30 minut dosáhneme poloviční saturace a pak už se tedy ten fázový posun nezvětšuje a ten systém je tedy systém reaguje během prvních několika vteřin obrovskou změnou, obrovským fázovým posunem na to světlo. Takže to je citlivost organismů na světlo, souvislost mezi intenzitou a dobou trvání toho signálu. Tak, sumery. Pro synchronizaci volně běžících cirkadiálních hodin stačí krátké pulzy světla v relativně nízké intenzitě na konci a na začátku biologické noci, to znamená v době, kdy ten organismus je zvyklý na svítání a soumrak. Nikoliv v době prostředku noci, ta půlnoc, tam ta je evolučně vnímaná vždycky jako tmavé období a tam to světlo působí supresy, cirkadiální rytmicity a vlastně dysregulaci úplnou. Pár slov k tomu fotoperiodismu. A fotoperiodismus tady je takový ilustrativní obrázek, co to znamená. Máme tady 4ročních období, která něco znamenají pro migrující ptáky. Máme tady období, kdy pelichají, období, kdy tloustnou kvůli tomu, že potřebují přelétat, přežít tu migrační období. Pak je tady doba odchovu a doba migrace, takže rozčlenění roku podle toho, jak tedy zajistit fyziologii reprodukci migrujících ptáků v přírodě jako ukázku fotoperiodických změn. Tady máme obrázek, který ukazuje velikost gonád u křečka, ty gonády se mění v průběhu roku. Máme tady červenec až květen následujícího roku. Máme tady to, jak ty testy jsou malá v prostřed zimy a zvětšují se pochopitelně k jarním měsícům. A je tady tedy nějaká křivka regrese a zase toho zvětšování. To, co je na tom zajímavé, je, že aby vlastně se spustily ty fotoperiodické změny, tak se musí překonat nějaká kritická délka v té změně té fotoperiody. A u křečka změřili, že aby se vlastně předsvaklo v ten růst těch gonád, aby se předsvakla ta reprodukční aktivita, tak stačí, aby se nová fotoperioda lišila od té staré o 30 minut. Ten rozdíl
Tady je změřen na 30 minut, ale je to vlastně okamžitý switch v tom snímání, v té interpretaci fotoperiody poměrně složitým systémem, který je založený na hormonu melatoninu. Tohle je obrázek z dílny profesorky Ilnerové, taky přes 20 let starý, možná, že ten pokus je ještě starší, který ukazuje, jak vypadá hladina melatoninu u zvířat, která jsou adaptovaná na zimní noc. Tady tím čtvercem je tady naznačená dlouhá zimní noc. Ukazovala jsem, že melatonin je produkován pouze v noci. A tady je vidět, jak vypadá profil toho melatoninu na letní krátké noci, a je tady vidět, že ten rozdíl je enormní, jednak v délce trvání a jednak i v té amplitudě toho melatoninu. Ten melatonin je absolutně základní, zásadní signál pro fyziologii fotoperiodických změn, který je odečítán buňkami, které jsou v hypotalamu. Tady je obrázek, který ukazuje průřez mozkem, informace o fotoperiodě, které prochází okem do suprachiasmatických jader. Ta suprachiasmatická jádra jako hlavní centrální pacemaker jsou tedy informovaná o tom, jaká je délka dne a noci. Podle toho také zase se synchronizují k tomu, aby bylo jejich, aby vydávali informaci o tom, že je ráno těm ostatním orgánovým soustavám a že je večer, kdy se mění tedy, jak se mění to ráno v tom reálném čase. A tuhle informaci potom sdílí s epifýzou, pinální žlázou, šišinkou, mozkovou, říkejte tomu, jak chcete, která produkuje melatonin. Melatonin je produkován vždycky v noci, to znamená, jeho signál je krátký v létě a dlouhý v zimě, a ten odečet této změny je vnímán buňkami hypotalamickými, které produkují gonadotropní hormony a vedou k tomu, že se aktivuje reprodukční aktivita sezónních zvířat. Zvířat s dlouhou březostí a s krátkou březostí je tady ještě jeden switch v tom hypotalamu, s kterým vás nechci týrat, aby byla zajištěna to, aby ta reprodukce opravdu proběhla tak, aby mláďata se narodila na jaře, to znamená do vhodných podmínek v tom vnějším prostředí. Takže to melatonin je absolutně nepostradatelný signál pro udržování reprodukční aktivity sezónních zvířat a je závislý na délce noci a je závislý na informacích, které získává z biologických hodin, které odečítají délku noci prostřednictvím signálu ze sítnice. Mechanismus působení světla na buňky suprachiasmatických jader bych chtěla říct takovým příběhem. My jsme zvyklí vnímat světlo, které přichází ze sítnice oka, jenom jako informaci pro zrakový systém, kterým vidíme prostředí kolem sebe, ale tady vidíte fyziologické systémy, které používají oko jako receptivní orgán, které vůbec nejsou řízené stejnou dráhou, jako je řízeno vidění, obrazové vidění, vidění předmětů a světa kolem nás, ale jsou vedeny jinou dráhou. A já teď chci takovým trošku příběhem říct, jakým způsobem se přišlo na to zkráceným příběhem, samozřejmě, protože ten příběh je docela dlouhý, zkráceným příběhem vysvětlit, jak se na to přišlo. Tady je záznam pohybové aktivity myši z experimentu Russella Fostera z roku 1991. Máme tady myš, která volně běží časem, což už poznáme, a ta myš je plus, což znamená, že to je úplně normální myš, která má zdravou sítnici oka. Tady ten obdélník znamená, že se na ní, tenhle obdélník neznamená, to kolečko znamená, že se na ní působí světelným pulzem a v následujícím cyklu se odečte fázové zpoždění té lokomoční aktivity, to znamená reakce cirkadiálního systému na ten světelný puls. Ukázalo se, že když se takovýhle experiment udělá s myšma, které mají degenerovanou sítnici oka, to znamená, nemají tyčinky, v tomhle případě ani čípky, tak se
ukázalo, že když dají světelný puls takové myši, tak tady dochází k fázovému posunu jakoby nic. To znamená, ty myši jsou de facto slepé, ale k tomu fázovému posunu dochází stejně. Tohle to zapadlo na pár let, protože si s tím nikdo nevěděl rady, až v roce 8 let poté Rob Lucas ukázal úplně stejný experiment. Měl tady myši, které byly wild type, takzvaně, volně běžely, dal se jim světelný puls, aby odečet se fázové zpoždění, to znamená, že to zvíře prostě reaguje na světlo. A pak se tady udělalo to stejné s myšma, které měly zase degeneraci klasických fotoreceptorů, tyčinek a čípků. Dali jim světelný puls a myši se fázově posunuli jako by nic, přestože byly de facto slepé a neviděli kolem sebe nic, ale jejich cirkadiální hodiny na světlo reagovaly. Tak se hledal se důvod nějak několik let, až se přišlo na to, že v sítnici oka existují specifické fotoreceptory, třetí typ fotoreceptorů, který leží ve vrstvě, která už normálně fotoreceptorová není. Je to vrstva buněk, která vytváří dráhu, zrakovou dráhu potom do mozku. Tady máme ty čípky, tyčinky, čípky, tyčinky, tady máme nějakou plexiformní vrstvu a tady máme gangliové buňky, které mají dlouhé axony, dlouhé výběžky, které tvoří optický nerv a vedou do mozku. A ukázalo se, že podskupina těchto buněk, kterým se začalo říkat takzvaně vnitřně fotoreceptivní gangliové buňky, IPRGC, Intrinsic Photoresponsive gangliové buňky, my jsme v češtině nic lepšího nevymysleli, říká se tomu IPRGC pořád pryč. A tyhle ty gangliové buňky obsahují speciální druh fotopigmentu, kterému se začalo říkat melanopsín. A ukázalo se, že tyhle ty gangliové buňky formují jinou dráhu, formují extra dráhu pro takzvané neobrazové vidění. A ta dráha je úplně jiná od té dráhy, která vede obrazové vidění z těch zelených, tady vyznačených z těch zelených ganglových buněk, která potom vede do zrakových oblastí mozku a zprostředkovává to, že vidíme svět kolem sebe. Tahle ta neuronální dráha ještě má takové zvláštnosti, které potom byly definované dalšími experimenty, ale v tuhle chvíli se začali všichni honem zabývat melanopsínem a zjistili, že melanopsín má absorpční spektrum, má maximální citlivost ke světlu o vlnových délkách kolem 480 nanometrů, v některých experimentech 464, u některých experimentech 480, některých 482 a tak dále, ale prostě je to citlivost na vlnové délky světla v takové té blankitné modré. A začalo se tady, všichni byli nadšený, že tuhle tu informaci mají, protože ta informace začala vysvětlovat některé věci, které byly do té doby těžko objasnitelné, například vznik nejrůznějších poruch, chronických poruch, třeba u lidí, kteří pracují na směny a jsou velmi často vystavováni intenzivnímu světlu v noci, intenzivnímu světlu, zářivkovému světlu, světlu s vysokým podílem té modré složky. Začaly se dělat experimenty na lidech, kteří se vystavovali specifickým vlnovým délkám a začal takový boom experimentů s modrým světlem. Pak se ukázalo, že ale ten melanopsin sám o sobě taky není úplně všespasitelný. Tady vidíme experiment Samera Hattera z roku 2003. Opět tady máme nějaký záznam lokomoční aktivity, tentokrát bez světelných pulzů, jenom synchronizaci. Máme tady tmu, světlo, vyznačenou na té ose Xové a vidíme tady aktivitu zarovnanou noční myši, zarovnanou s tou noční fází, to znamená, ta myš vnímá, vidí, ve dne nevylejzá, když je světlo nevylejzá, když je noc, tak naopak je aktivní. Když se udělal knockout, genetická delece všech tří typů fotoreceptorů oka, to znamená tyčinek, čípku i těch melanopsinových buněk, tak to zvíře konečně bylo nesynchronizované a volně běželo, hodiny volně běžely časem a vlastně nevnímali ten světelný režim, to světlo a tmu a volně běželi časem. Fajn, prýma, všichni byli rádi, že víme tedy, proč
ty předchozí experimenty, důvod, proč ty předchozí experimenty dopadly, jak dopadly, že ta zvířata s delecí klasických fotoreceptorů byla synchronizovatelná, zatímco když se udělá genetická delece i z melanopsínu, tak ty zvířata synchronizovatelná nejsou. Ovšem pak se ukázalo, že když se udělá genetická delece pouze toho melanopsínu, tak ta zvířata synchronizovatelná jsou furt. To znamená, tady máme zase volný běh myši, dáme světelný puls, zvíře s genetickou delecí melanopsínu je pořád, vytváří nějaký fázový posun, pořád to světlo vnímá, pořád to světlo působí na jeho biologické hodiny. Tady máme nějaké vyčíslení velikosti fázového posunu u těch zvířat a tady je perioda rytmu, což není úplně v tuhle chvíli podstatné. Ale to znamená, že se ukázalo, že ty gangliové buňky sami o sobě, že ten melanopsín sám o sobě taky nestačí a až teprve potom experiment z roku 2008 ukázal celou pravdu a tenhle experiment tady poměrně složitým způsobem zrušil celé gangliové buňky, které obsahují ten melanopsín. Je to genetický mechanismus, kdy se vytvoří konstrukt, který se vloží specificky jenom do těch gangliových buněk, v určité fázi se ten gen zapne a vlastně zruší tu celou buňku. A až teprve, když se zrušily selektivně buňky pro ten s tím melanopsínem, tak ta zvířata přestala vnímat to světlo a ukázalo se, že vlastně ty gangliové buňky jsou úplně normální buňky, gangliové jako ty ostatní, akorát mají v sobě ten melanopsín. To znamená, oni snímají z klasických fotoreceptorů, snímají z tří typů čípků, snímají z tyčinek, navíc mají ale ještě pojistku vlastního melanopsínu. Samozřejmě, že tohle to vyvolalo obrovskou diskuzi o významu světla pro cirkadiální systém, pro vůbec pro fyziologii organismů, jak to, že ale navíc ten melanopsín je v té živočišné říši úplně u všech organismů. Takže to je evoluční pojistka proti tomu, když jsou narušené fotoreceptory, což se stává dost často, ty jsou velmi náchylné na narušení, koneckonců můžeme se podívat na problémy Blízkého východu, po případě rozvojových zemí, jak tam vypadají problémy se zrakovým systémem. Takže to v té evoluci bylo poměrně normální a proto to tomu systému stálo za to, aby vytvořil určitou pojistku, která má citlivost pro to denní světlo v tom blankitně modrém spektru, aby ta synchronizace cirkadiálních hodin byla zajištěná i v případě, že ten tvor nic nevidí. A ukázalo se, že tedy to, že ta Patricia de Cursi zrušila lézi SC suprachiasmatických jader, zrušila rytmicitu zvířat a vlastně vystavila divočině v té maximální míře vlastně bez možnosti bránit se tím, že ta zvířata zalezou ve správnou chvíli někam, tak se ukázalo, že tenhle ten mechanismus té synchronizace s tím světelným cyklem je pojištěn na evoluční úrovni tím, že se do gangliových buněk vrazí speciální fotopsíny, které zajistí aspoň elementární synchronizaci. Svým způsobem tohle je velká kapitola, protože my tedy víme, že modré světlo velmi silně působí na organismus. Je tady jakýsi posun v citlivosti ve spektru světla směrem k tomu modrému světlu, ale neznamená to, že jenom modré světlo může nějakým způsobem zamávat s fází a s nastavením cirkadiálních hodin. Pokud je dostatečně silné jiné světlo, než je modré, musí být silnější pochopitelně o něco, protože na to modré má tím pádem díky tomu, že tady je přidatný mechanismus, tak ty organismy jsou na něj citlivější. Ale pokud má jiné světlo dostatečnou intenzitu, tak může velice snadno s tím cirkadiálním systémem zacvičit také a může s ním posouvat, jak chce, případně ho nějakým způsobem dysregulovat, narušit, pokud dopadá v době, kdy nemá, kdy ten organismus na to není připraven. Že tohle je příběh gangliových buněk s melanopsínem a já se teďko, jo, ještě tady mám obrázek, kolik je hodin, ještě je tady obrázek melanopsínových těch axonů, které vedou
do suprachiasmatických jader, ale pak se ukázalo, že ty buňky difúzně se zapojují i do jiných oblastí mozku, které regulují třeba spánek, tady ventrolaterální preoptická oblast, nebo třeba oblasti, které jsou důležité pro reward systém, to znamená drogové závislosti, tak také získávají svoje inputy mediální amygdala, emoční centra, laterální habenula, také emoční, významné emoční centrum. Takže informace jako kolaterály těch buněk vedou do nejrůznějších oblastí, které jsou důležité pro fungování celého organismu, nejenom lidského, ale i zvířecího, a způsobují také pupilární reflex, to znamená takový ten reflex oka na intenzitu světla, konstrikci pupily a dilataci pupily, tak ty jsou, to je také vedeno touhletou drahou a podobně. Takže zraková dráha, která vede obrazový systém, je úplně jiná a vede těm, je stvořena axony těch ostatních ganglivých buněk, které melanopsy nemají, ale tyhle ty jsou využity na to, aby vlastně regulovaly fyziologické procesy a potom ty kognitivní procesy a náladové procesy v mozku. Takže snažila jsem se doposud říct, že máme nějaké biologické hodiny, které jsou závislé na světle a střídání světla a tmy v průběhu dne a noci. Tyhle ty biologické hodiny regulují strašnou spoustu biologických hodin periferních, které potom v důsledku regulují metabolismus, kardiovaskulární systém, ledviny, imunitní systém, regulují spánek samozřejmě a regulují hormon melatonin, který potom je absolutně zásadní pro procesy, které jsou spojené s fotoperiodismem, to znamená reprodukci, migraci, hibernaci, o hibernaci jsem nemluvila, a případně estivaci, což je termín, který se hibernaci podobá, týká se to trošku jiného mechanismu, vlastně, nebo jiného typu zimního spánku, lehčího zimního spánku, prostě jsou to jiné mechanismy, které zajišťují úsporu energetickou v průběhu nepříznivých podmínek. Takže tohle je melatonin a jeho význam. A samozřejmě melatonin má spoustu dalších funkcí, kterými jaksi pomáhá těm biologickým hodinám regulovat jednotlivé fyziologické procesy. Receptory na melatonin jsou v leckých orgánových soustavách a melatonin má spoustu pozitivních funkcí v organismu. Tak a teď mluvila jsem doposud o fyziologickém působení světla a teďko pár slov o nefyziologickém působení světla. Nefyziologické působení světla je to, na které organismy nebyly připraveny v průběhu evoluce, což je světlo v noci. A zahrnuje to dvě velké kapitoly. Jedna kapitola je humánní, která se týká špatných návyků lidí v posledních letech, které se týkají zejména vystavování se modrému světlu z večera v prostřednictvím displejů a displejů smartphonu a podobně. A druhá velká kapitola je environmentální, která je tady naznačená tímhle obrázkem, což je světelné znečištění. Tohle je kapitola zdravotní, tohle je kapitola spíš ekologická. V určitých momentech spolu vzájemně prolínají v závislosti na tom, o jakou intenzitu světla se jedná. Ale lze o nich mluvit samostatně s nás, než je propojovat dohromady, protože tahle ta kapitola v podstatě závisí na uvědomění si osobní odpovědnosti za vlastní zdraví každého jednotlivce, a tohle je kapitola společenská, která je poměrně komplikovanější na řešení a tak dále. Takže já tady chci ukázat zase na dalším obrázku, co vlastně způsobuje stálé světlo. Máme tady aktogramy, naše známé aktogramy, máme tady světelnou periodu střídání světla a tmy během dne a noci, aktivitu nějaké myši, která je aktivnější v noci než ve dne. A potom, co se stane, když tu myš dáme do prostředí, kde je stálé světlo, je to prostředí, které je LL, vidíme, že v prvních pár dnů se její endogenní perioda velice prodlužuje a až potom za několik týdnů, říká se zhruba 5 týdnů, že je ta hranice, dochází k tomu, že se desynchronizuje ten organismus a ty hodiny jsou de facto naprosto narušené a nefunkční, žádný signál
nedávají do organismu o tom, jaký je čas v tom vnějším čase, ani v tom vnitřním čase. Takže to je vlastně odraz na aktogramu, odraz toho, co se děje v samotných biologických hodinách. Druhý odraz je tady na tom obrázku, máme tady nějaký teplotní rytmus v normálních podmínkách a potom po několika dnech v těch podmínkách LL, kdy je vidět, že tady dochází k výraznému narušení toho rytmu a ztrátě vlastně té amplitudy. To je jedna věc. Jedna věc je tedy, že stále světlo působí desynchronizaci cirkadiálního systému přes narušení vlastně informačního toku ze suprachiasmatických jader. A druhá věc je, že světlo v noci, akutní světlo v noci, potlačuje syntézu melatoninu, což je věc, která je poměrně známá a hodně se o ní diskutuje. Máme tady obrázek zase fotoperiodických změn melatoninu, to znamená světlo může jednak synchronizovat cirkadiální hodiny tak, aby byla regulovaná délka melatoninového signálu na dobu noci, ale pokud uprostřed té noci nebo z kraje té noci nebo kdykoliv zasvítí světlo, tak ta syntéza melatoninu je okamžitě zastavena. Je to také vedeno přes suprachiasmatická jádra, která tu informaci transdukují, převedou do epifýzy a vlastně jí řeknou jeden, přestaň syntetizovat melatonin, vydáváš falešný signál celému tělu, takže s tím přestaň a ta epifýza přestane, melatonin se přestane syntetizovat. Záleží na tom, kde ten světelný puls je dál, nebo kde to světlo zasvítí. Když zasvítí v první polovině noci, je tady ještě určitá šance, že se ten melatonin znova zvedne. Když zasvítí v druhé polovině noci, většinou už se nezvedne a zůstává nízký po celou dobu. Takže to je přímá reakce melatoninu na světlo. Tady je obrázek, který ukazuje, jaké funkce všechny melatonin má. Já jsem ukazovala regulaci sezónní fyziologie. Melatonin se používá jako sleep promotion, sleep promoting agents, napomáhá usínání. Existuje mnoho experimentů, které ukazují, jak melatonin tlumí růst nádorů, to znamená má nějaké funkce v imunitním systému, je velmi protizánětlivý, antioxidant je to velmi důležitý, reguluje metabolismus a podobně. Takže melatonin má spoustu pozitivních funkcí právě díky tomu, že tomu organismu zcela jasně říká, že je noc a že má spustit procesy, které jsou vlastně regenerační pro ten organismus. Tohle je obrázek poměrně nedávné studie souhrnné, kde je pár živočišných druhů na té škále a ukazuje to, jak ty živočišní jak melatonin těch jednotlivých živočišných druhů je citlivý na intenzitu světla. To obrázek, který zatím byl nepřekonán, ačkoliv si myslím, že by v tom obrovském množství literatury se dalo najít víc informací, ale z tohohle obrázku vyplývá, že nejvíc citlivé na světlo jsou ryby, respektive co se týká melatoninové suprese, možná i proto, že ryby mají světločivné periferní orgány, takže to světlo vnímají i jinými částmi než jenom okem. Je vidět tady velká citlivost nočních hlodavců, ta je na té úrovni měsíčního cvitu, zhruba měsíční světlo spolehlivě dokáže stlačit hladinu melatoninu u těch nočních živočichů, podobně jako u ptáků. A potom u těch denních živočichů ta citlivost je různá. Je tady vidět poměrně velká škála rozsahu citlivosti u člověka. Těch důvodů je celá řada. Jeden z těch důvodů je, že citlivost na světlo závisí na předešlé světelné historii. Je to otázka provedení experimentu s tím člověkem a podobně. Člověka nemůžeme dát do jasně definovaných laboratorních podmínek a tím pádem potom ta interpretace výsledku je obtížná. Takže to jednak vytváří to škálování a jednak také je celkem jasné, že člověk je jako velmi variabilní proti jiným živočišným druhům v té genetické podstatě a tím pádem i ta citlivost na světlo je jiná. Tady závisí na spoustě různých polymorfismů a prostě různých změnách ve zrakovém systému a tak dále, takže
tohle ta škála je veliká, ale poslední práce opravdu ukazují, že velice nízká intenzita světla u člověka, který je adaptován k přirozeným podmínkám, kdy je v noci tma a ve dne světlo, tak ta citlivost na melatoninu, na velmi nízkou intenzitu nočního světla je velmi vysoká. Obrázek, který ukazuje takový drastický experiment, kdy se laboratorijním myším implantovaly nádorové buňky z pacientů a nechali se ty myši buď na fotoperiodě, kde se střídá světlo s tmou, anebo na stálém světle, a měřila se velikost růst těch nádorů, a je tady vidět, že za 11, 9. den, 11. 13. den po té inokulaci nádorových buněk do těch myší, které zůstaly na stálém světle, měly ty nádory výrazně větší než myši, u kterých se střídal perioda světla s periodou tmy. Tady je změřená velikost těch tumorů, tady jsou ty tumory namalované, ukázané na měřítku. A tadyhle je obrázek, který ukazuje zvýšenou hladinu cytokínů, kterýmu se říká tumor necrosis faktor alfa, co je cytokín, já myslím, že po tomhle roce asi všichni víme. A LPS je endotoxín, bakteriální endotoxín, nikoli virový, protože s tím se pracuje blbě, ale endotoxín bakteriální, a je tady vidět, že u zvířat, která jsou na stálém světle, ta hladina, ta indukce cytokínů po aplikaci tohohle endotoxinu je výrazně větší než u zvířat, která jsou na tom střídání světla a tmy, což je ukázka toho významu vlastně té cirkadiální regulace, toho zachování vlastně té temné fáze dne pro dobré fungování těch biologických hodin. A samozřejmě také to souvisí s potlačením melatoninu v té době, v té noční době, který je protinádorový. Ta interpretace, myslím, tohohle článku jde právě za tím melatoninem, ale nemusí to být nutně melatonin. Ty imunitní funkce jsou regulované přímo těmi hodinami, také na úrovni právě té genetické vazby, a může to být tedy mechanismus obojího. Tady jsou vyjmenované nemoci v tomhle obrázku z roku 2018 v Trends in Pharmacological Science, které jsou indukované chronickým narušováním cirkadiální rytmicity. Je tady udělaná nějaká věková škála. To chronické znamená v řádu týdnů až měsíců. Samozřejmě zase ty hodiny je to homeostatický orgán, který leccos vydrží, ale nesmí se s ním zacházet špatně příliš dlouho. Takže máme tady některé poruchy, které jsou spojené vlastně s bezpečně spojené s cirkadiálním systémem. Já jsem tady vyznačila pro takovou lepší orientaci v tom obrázku poruchy, které jsou psychiatrického, psychologického rázu. Ten zbytek jsou somatické poruchy a na tom vrcholu té pyramidy jsou rakovinné nádory prsu, střeva, pak je tady diabetes druhého typu, některé srdeční nemoci, obezita a podobně. A v tom červeném rámečku jsou různé symptomy psychických chorob a zhoršování, tedy symptomů psychiatrických onemocnění u lidí různého věku. Takže to je jenom pro ukázku, co může dělat dysregulace cirkadiálního systému s člověkem. A teď je otázka, kolik světla vlastně vadí, to je otázka, kterou dostávám často, kolik světla vadí, zejména teda těm volně žijícím živočichům, k tomu, aby zvládli tu svoji funkci sezónního rozmnožování a udržela se populace volně žijících živočichů v dnešním prostředí, které je přesvětlené až běda. A ta světla přechází vlastně z měst do volné krajiny v podobě takzvaného sky glow, neboli nebeské záře. Tady je obrázek, co udělá taková jedna pouliční lampa za zhruba osvětlení. A tady je škála osvětlení, které je na té ose X. V intenzitě toho osvětlení je tady vidět právě to sky glow, které má rozmezí od nějakých
půl luxu až do téměř úplné tmy, ale i těch půl luxu je velmi významná informace pro velkou řadu živočichů. Takže to je přibližně škálování z poměrně velmi nedávné práce intenzity světla, která se dostává, jako takzvaného antropogenního světla, které se dostává z oblastí lidských sídlišť ven do přírody. Týká se to jednak města, potom to Skyglow, které vychází ven do té volné přírody, jak to jsem ukazovala na tom prvním obrázku, kdy tedy to světlo do města vlastně šíří, svítí do veliké šíře. Tady je tabulka poměrně náročná, která ale ukazuje, co to znamená v podstatě absolutní tma, jenom hvězdné nebe, kolik je to luxů. Tady máme tu škálu 10 na minus čtvrtou luxu hvězdného nebe bez měsíce a tady půl luxu toho osvitu, nebeského svitu, které svítí z měst daleko do přírody, které je měřeno v Kielu v Německu. A tady jsou nějaké odpovědi jednotlivých živočišných druhů na intenzity světla, které jsem tady přeložila do tohohle z toho obrázku. A tady je vidět, jak jednotlivé živočišné druhy jsou nesmírně citlivé na velmi nízké intenzity světla, tady v rámečku jsou některé živočišné druhy, které jsem vybrala. Máme tady třeba noční můry, které jsou aktivní pouze v tomto rozmezí intenzit světla. Pokud přesáhneme tuto intenzitu světla, ty můry obvykle přelétávají k těm zdrojům světla a to jejich normální aktivita se stává abnormální, protože se snaží kroužit kolem těch světelných zdrojů světla, nebo jsou druhy, které vůbec nevyletí, naopak. Potravní chování, ovlivnění pstruha obecného velice nízkou intenzitou světla. Žáby jsou velmi studovaný druh, také v souvislosti se světelným znečištěním, protože při překročení intenzity světla, velice nízké intenzity světla, která je vlastně desetina úplňku, tak ty žáby přestávají být aktivní a snižují také svoji péči o hnízdo. Takže tohle je jeden z předpokládaných důvodů úbytku žab v našem prostředí, protože intenzita z nočního světla se v přírodě zvyšuje přibližně o 2% ročně, takže ty biotopy pomaloučku u těchto citlivých druhů ubývají pozvolna. Tady mám poznámku larvy korálů. Je to poznámka proto, abych se zmínila o tom, že máme se zabývat českou krajinou, ale existují velké programy, které se zabývají vlivem světelného znečištění nebo nočního světla na přímořské biotopy, pobřežní biotopy. Studují se samozřejmě hodně želvy mořské, ale i korály a ústřice, které žijí blízko pobřeží a blízko osvětlených pláží, velice trpí a ta populace se tam mění. A už čtvrt luxu stačí na to, aby se snížil melatonin u potkana a pokud se mu aplikují nádorové buňky, tak ta tumorogeneze u toho potkana roste, pokud nemá absolutní tmu v noci a tak dále. Takže tohle je zhruba takový přehled, jak jsou vlastně různé živočišné druhy v přírodě extrémně citlivé na to světlo a jak to světlo vnímají jako velice důležitou informaci o tom, jestli je den nebo noc a velice důležitou informaci z toho vnějšího prostředí, podle které vlastně řídí nejenom své chování, ale vůbec celou fyziologii. Složitý obrázek, který ukazuje, ale odkazuju tady zájemce na studii Sandersa z roku 2020, je to metaanalýza, která ukazuje na vztah mezi intenzitou světla a změnami v organismální fyziologii, což je právě třeba ta hladina melatoninu, fenologie, což znamená i ty fotoperiodické změny, sezónní změny. A pak je tady něco, čemu se říká life history traits, což je shrnující název pro nějaké behaviorální procesy typu lov, odchov mláďat,
kognitivní procesy, které jsou nezbytné k tomu, aby ta zvířata byla schopná lovit, pamatovala si, kam mají a podobně. Vzorec aktivity, který trošku odpovídá odpovídá těm markům cirkadiálního systému a potom na úrovni celé populace, komunity, která vlastně shrnuje všechno, která shrnuje jak to přímo řízené chování světlem, tak to chování nepřímo řízené přes cirkadiální systém. A tady je vidět rozmezí intenzit, citlivosti těch organismů a vlastně ta populační metaanalýza všech těch studií, kterých bylo asi ten size effect byl 1304, všecko směřuje do těch velmi nízkých intenzit a ukazuje tedy, že velmi nízká intenzita nočního světla narušuje nějakým způsobem alespoň jednu z těch parametrů, které byly vybrány do té metaanalýzy. No a teďko už jenom ke konci, já mluvím dlouho, jenom ke konci pár příkladů různých experimentů. Tady máme lemura, obrázek lemura, který je sezóně se rozmnožující zvíře. Tenhle ten složitý graf ukazuje, ty sloupce ukazují na velikost jeho testes, velikost jeho gonád a tyhle ten graf s těmi kolečky, ty spojnice ukazují na produkci testosteronu v nanogramech na mililitr. A tady je ukázáno, že to, když to zvíře je chováno v dobrém prostředí, kde není světelné znečištění, tady je naznačeno jako ten můn, tak ty gonády v zimě jsou malé, to zvíře logicky v zimě se nerozmnožuje v zimních měsících a je reprodukčně inaktivní. Zatímco zvířata, pokud jsou v blízkosti velkých měst, v oblasti, které jsou označeny jako pol, jako light pollution, tak je vidět, že ta jejich reprodukční aktivita i v zimních měsících může najednou vstoupnout v souvislosti s tím, jak se mění vlastně ta noční osvětlenost, to, že vlastně to zvíře ztrácí ten jasný signál o tom, jestli je zima nebo jaro, a přichází do té reprodukční aktivity výrazně dřív, což znamená, že jeho mláďata se rodí do doby, která není příznivá a snižuje se jim tedy šance na přežití. To stejné platí pro ten testosteron, já to nebudu znovu ukazovat, ale je tedy jasné, že ten organismus, který se pohybuje v prostředí, kde není v noci absolutní tma, má potom problém odečíst měnící se poměr mezi délkou dne a noci a spustit reprodukční fáze, ty fotoperiodické změny v době, kdy je to výhodné pro přežití toho živočišného druhu. Tady je ukázka nějakého různonožce, takového drobného kolíše, který žije ve vodě a opět v oblastech, které jsou, kde mají tmu v noci, tak ten kolíš roste daleko víc, než v oblastech, které jsou zasvětlené pobřežním osvícením z pláží a podobně z hotelů, tak tady je vidět růst velikost těla toho kolíše, jak se mění, nebo jaký je rozdíl, když se odloví v pobřežních vodách a když se odloví ve vodách, které nejsou znečištěna světelným znečištěním. Tady je obrázek reprodukční aktivity kosa. To je v laboratorních podmínkách měřila se velikost gonád toho kosa a produkce testosteronu ve dvou podmínkách. Jednak a taky tady je vidět rozmezí časové od ledna do od jo, ano, od ledna do dubna a je tady vidět z jara, jak rostou gonády u toho kosa v podmínkách, kdy je tedy populace těch ptáků buď chovaná na nočním světle, které má 1/10 000 luxu a znamená v prostředí, které je téměř tmavé a pak v prostředí, kde má 0,3 luxu, což je v podstatě o 1/10 víc než je měsíc v úplňku. Tak první rok toto zvíře v zásadě dá, ale druhý rok už do té reprodukční aktivity vůbec nedojde. Ty gonády zůstávají velice malé a vlastně do reprodukční fáze se dostává jenom ten pták, který je chován v té absolutní tmě a v produkci testosteronu vidíte tu tendenci také. Ta červená křivka v tom druhém roce je velmi nízká. Tohle je krásný přímý důkaz, že i velmi nízká intenzita světla, pokud je tonická, pokud je trvalá, pokud to
zvíře je vystaveno nepřetržitě této intenzitě světla, tak má velice rázný dopad na schopnost, reprodukční schopnosti těch zvířat a tím pádem dopad na celou populaci. Tady je obrázek z nějaké popularizačního článku v amerického, kde se píše o tom, jak světelné znečištění komplikuje reprodukční aktivitu těch rybiček Nemo, že se v těch pobřežních vodách, která jsou znečištěná světelným znečištěním, špatně množí, takže to je v podstatě stejný příběh. Opět ten signál, fotoperiodický signál je narušený tím světelným znečištěním. A tady mám summary, které ukazuje, respektive shrnuje to, co jsem se snažila teďko říct o působení světla na organismus. Jednak máme pozitivní působení světla, které působí během dne a maximálně tedy z rána a z večera. A je důležité pro synchronizaci cirkadiálních hodin a pro adaptaci k sezónním změnám. Pak jsou tady nějaké věci, které jsou důležité pro to, abychom si také uvědomili, že světlo nám umožňuje udržet bdělost a pozornost, pokud jsme denní organismus, slouží k orientaci zrakem, to je jasné. Vitamin D je tady v šedě, protože to je samozřejmě také důležitá kapitola, ale trošku jiná, než o které jsme tady mluvili. Důležité je ale si uvědomit, že ty antropogenní vlivy světla nočního, to znamená buď pozdě večer nebo uprostřed noci, nemají vlastně v přírodě obdobu a organismy jsou zařízené tak, že jsou schopny vnímat měsíční světlo jako informaci, jako signál, který jim dává nějakou informaci, podle které se řídí. A pokud my do toho vstoupíme antropogenními světlem, které je výrazně silnější a navíc má spektrum, které se velmi blíží tomu spektru denního světla, tak ten cirkadiální systém se začne chovat jako poměrně podobně, jako kdybychom provedli lézy suprachiasmatického jádra a dochází k desynchronizaci a ten organismus si s tím velice, velice těžce poradí. To je hodiny samotné a snižuje hladinu melatoninu, což je takový přímý, pak má přímé důsledky k tomu, že ten organismus se velice těžko dostává z dalších nějakých narušení imunitního systému, nějakých nemocí a zranění a podobně. A také to vede k tomu, že se narušuje fotoperiodické reakce organismu a tím se tedy kompromitují populace a společenstva celých biotopů. Negativní účinky světla v noci také nemusí působit nutně přes cirkadiální rytmus, ale také vyvolávají přímé odezvy fotoatraktivní chování, například hmyzu, mořských želv a podobně. A tímhle bych úplně chtěla skončit pár obrázky přímých efektů. Vidíme tady hmyz, který nalétává na světlo, což je poměrně jasný přímý efekt, negativní účinek světla, který teda není jenom k tomu, že mizí populace hmyzu, které takhle krouží kolem té miliardy světel po celém světě, ale také to mění vlastně potravní řetězce, potravní sítě, protože hmyz je v podstatě začátek určitých potravních řetězců a mění to tedy dostupnost potravy pro světloplaché živočichy, naopak ty, kteří jsou odolnější vůči tomu světlu, tak to tady také zvýhodňuje tím, že se vlastně kumuluje velké množství de facto potravy na jednom místě, takže to je jedna věc. O mořských želvách jsem se snažila mluvit, mořské želvy vyklubané vždycky lezou do moře. Je to velká kapitola, to byste nevěřili, jak je tohle velmi akcentovaná kapitola u přímořských států. Evropská unie teď do toho dala nějaké velké grantové peníze do výzkumu zachování mořských želv a do vlastně nějaké realizace opatření v přímořských oblastech, kde se mořské želvy rodí, protože ten způsob, jakým oni jsou zmateni, je velice zásadní a oni opravdu nedokážou rozlišit to, kde je moře a lezou do těch osvětlených oblastí a končí pod koly aut a nedokážou se tedy, ta populace těch želv je tímhle tím způsobem velice ohrožená.
Migrační dráhy ptáků vedou přes velmi osvětlená území, což je kapitola zejména v Americe. V Americe jsou ptáci, jsou vždycky v těch migračních obdobích nacházeny stovky ptáků, které jsou vlastně zmateni a buď se tedy zabijou o ty vysoké mrakodrapy tím, že nalétávají přímo do těch světel, nebo ztrácí orientaci a padají vyčerpáním. A potom tady dobrovolníci v těch velkých městech, které jsou tím nejvíc postižené, jako Toronto, dělají takovéhle koláže z těch mrtvých ptáků, ukazují je světu a trošku apelují na svědomí. A tady je tedy nějaké samery světelného znečištění, které tedy působí negativně na cirkadiální systém, snižuje hladinu melatoninu a ovlivňuje ekosystém, potravní řetězce, složení společenstev a migraci. A existuje v Česku aktivita, která se snaží trošičku tyhle ty věci řešit. Samozřejmě, že aktivita v Česku není omezená na Česko. Světelné znečištění je obrovská kapitola po celém světě. Je to obrovská kapitola ve Spojených státech, je to velká kapitola v Austrálii a i na úrovni Evropské unie mnoho států se poměrně intenzivně snaží změnit legislativní rámec pro využívání světel v nočním prostředí. Úplně se mi nechce říct teďko veřejné osvětlení, protože není jako úplně ten jediný zdroj negativního světla v noci, ale nějakým způsobem regulovat noční svícení a zejména upozorňovat tedy lidi na to, že to je další antropogenní faktor, kromě znečištění ovzduší, znečištění vod, který zásadním způsobem ovlivňuje život na této planetě a zdraví jednotlivců i zdraví celých společenstev. A tím já končím a děkuji za pozornost tuhle chvíli a ukončuji sdílení a přepínám na kameru. Tak já především moc děkuji za velmi zajímavou přednášku. A ještě než se pustíme do diskuze, tak se zeptám, kolik máme času, protože přece jenom už je 19 hodin, tak abychom vás tady nedrželi moc dlouho. Já můžete klidně, ještě chvilku můžem. Dobře. Tak pojďme rovnou tady na první otázku. My opravdu nevíme, proč myši a jim podobní rágy běhají v těch kruzích. No, my taky ne. Já to taky nevím, prostě to tak je. Dělají to dobrovolně, nikdo je k tomu nenutí. Když dáte myši do ubikace, do té klece, běhací kolo, tak tam prostě bude běhat. No. Občas to sleze, jde se nažrat, napít a pak si tam zase skočí a jde se zaběhat. Já upřímně řečeno to bych chtělo, možná, že už behaviorální fyziologové pro to nějaké vysvětlení mají. My to jenom využíváme chronobiologii jako jednoduchý marker té pohybové aktivity. Ale proč to dělají? Třeba některý hlodavci to nedělají. Potkani úplně ne. U potkanů je lepší využívat třeba ty infračervené paprsky, než to běhací kolo, protože ty moc na to úplně nejsou. Ale myši a ty křečci, ty celkem rádi do toho ukazují. Ale na tohle fakt nedokážu odpovědět. No. Děkuji. Další otázka. Když se chodí spát kolem 24. hodiny a později, je to špatně? Nebo hodně záleží na návyku či nastavení organismu. Je pozdní chození spát obecně škodlivé? Problém je, když člověk nemůže dodržet ten rytmus, který se nastaví. Když jste zvyklí chodit spát po půlnoci, já jsem přesvědčená o tom, že to vůbec nevadí, pokud máte dostatečně dlouhý spánek. Ale je potom potřeba, aby takovýhle režim mohl být dodržován i v průběhu normálního života, nejenom tady covidových lockdownů, aby prostě člověk se nevytvářel něco, čemu se říká sociální jetlag a neměnil ten rytmus mezi všedním dnem a víkendem, aby se nestávalo, že o víkendu dospává spánkové deficity, které se nahromadí v průběhu toho týdne, protože se třeba nemůže dostatečně dospat. Jo, když si představím, že někdo jde spát v jednu, potřebuje vstát v šest, tak ten spánek, tak se mu za ten týden akumuluje spánkový deficit, který o víkendu dospí, ale v momentě, kdy ho dospí za sobotu, tak z neděle na pondělí se zase vytvoří deficit. Tohle je blbý pro ten organismus, ten sociální jetlag takovýhle dlouhodobý,
Ta dysregulace hodin tímto způsobem má negativní dopad podobný jako práce na směny, jako přelety, časté přelety přes časový pásma a podobně, a projevuje se potom nějakými metabolickými poruchami, případně nějakou zesílením nějaké nemoci, ke které máme přirozenou tendenci, abych tak řekla. Takže si myslím, že spát pozdě není špatně. Trošku je blbý si, no, záleží na tom. Podstatný je ta pravidelnost, aby člověk to mohl dodržovat pořád stejně. Děkuji. Tady je taková ještě související otázka, abyste na to už v podstatě odpověděla, ale já ji teda přečtu, kdyby k tomu ještě bylo nějaké doplnění. Dobrý den, nejsem závislý na denním cyklu, nic mě nenutí k synchronizaci se světlem. Nejaktivnější jsem cca ve 20 hodin až ve 4 hodin v noci, spím od 8 do 15 hodin. Pokud tento režim násilně změním k normálu v uvozovkách, postupně se mi začne den prodlužovat na 25 hodin, až se zase stabilizuje na původních časech a 24 hodinách. Nedaří se mi dlouhodobě cyklus udržet tak, jak by si přálo mé okolí. Jasně. Záleží na tom, jestli to je tomu posluchači či divákovi, teď nevím, co to je, jak to mám definovat, jestli to vadí nebo nevadí. Jo. Možná trochu vadí, když se ptá. Tam je to evidentně sova, člověk, který má dlouhou vnitřní endogenní periodu. U těch sov je trošku potřeba, aby měli, pokud se chtějí srovnat s tím vnějším prostředím, s tím sociálním okolím, tak tam je potřeba, aby měli trošku vyšší, jako, to mám říct, nechci říct slovo morálku, úplně ne, ale takovou, teď mě to slovo nenapadá, no prostě musí dodržovat přísněji ten režim denní, musí se zejména vyvarovat, musí se prostě naučit chodit spát dřív, a toho se dá docílit tím, že se nebudou večer vystavovat světlu. Ono je to problematické v tom, že když je člověk velmi aktivní z večera, tak pak ten den je takový trochu ztracený, když nechce využít tu večerní fázi té aktivity, ale pokud to vydrží nějakou dobu, tak to docela pomůže. Někoho k tomu dožene ten životní režim, to, že vlastně si nemůže úplně dovolit jet podle vlastního biologického nastavení, a postupem času se ukáže, že když se vystaví silnému světlu z rána a omezí to světlo večerní, takže i takhle jako těžká sova, člověk, který má tu endogenní periodu hodně dlouhou, se dokáže synchronizovat s tím světlem. Ale chce to jakousi vnitřní, furt mě to slovo nenapadá, sílu, určitou vnitřní sílu tohle to dodržet, a kázeň, teď to mám, vnitřní kázeň, tenhle ten rytmus dodržet a vydržet to chvilku, je to potřeba vydržet nějakou dobu, i přes určitou spánkovou deprivaci, že se hned první den nepodaří dostatečně spát a tak. Takže lze to srovnat, sovy se dají srovnat, konec konců svědčí o tom i studie, které jsou z primitivních kmenů, kde není elektrické osvětlení, tak tam ty sovy jsou také, ale není jich tolik a nejsou nikdy tak akcentované jako v našem prostředí, kdy máme světla do pozdního večera, který nás aktivizuje a vlastně protahuje už geneticky nastavenou dlouhou periodu, to světlo z večera ještě natahuje podle té fázové responzní křivky, kterou jsem se snažila ukázat, mluvím moc dlouho. Děkuji. Další otázka. Přeruší několika sekundový pohled na displej mobilu v noci tvorbu melatoninu? Bych neriskovala. Přeruší tvorbu melatoninu úplně ne, že by ji jako úplně srazil dolů, sníží, ale taky aktivizuje centra mozku, které jsou důležitý pro regulaci bdělosti, teda respektive indukují bdělost. Melatonin se sníží, no, to jo, teď jsme na to dělali trošku studii a ukazuje se, že ano, je to snížení melatoninu, to zpomalení nástupu zejména,
a snížení té maximální hladiny, která se hodí, která se prostě hodí do toho organismu, aby byla co největší, protože to je fakt dobrý, když ten melatonin je na svém maximu, ale aktivizuje to mozek a potom to vede k horšímu usínání. U citlivých jedinců někdo zase řekne, že vůbec ne, ale mám odezvu, mnoho lidí řekne, že když přestalo se dívat noci na mobil, takže ten spánek byl lepší a delší a byly lepší sny a prostě celkově ten organismus se cítil odpočetější. Děkuji. Další otázka. Existuje tedy nějaký čas v průběhu subjektivní noci, kdy puls nevyvolá žádný posun? V průběhu subjektivní noci ne. V průběhu subjektivní noci buď vyvolá puls posun, anebo supresi. To, že vlastně ty hodiny jsou jakoby zmatené, protože to citlivé okno je do půlky noci, je vyvolá fázové zpoždění, do odpůlky noci fázové předběhnutí. Kolem půlnoci ten cirkadiální systém reaguje takovou přechodným potlačením, ale to okno necitlivosti na světlo je opravdu pouze v době dne, nebo respektive my mluvíme o takzvaném subjektivním dni, kdy jsme v nějakém temném prostředí a k tomu světlu nemáme přístup. Takže ta noc z večera, z rána samozřejmě, když potom už nemusíme usínat, tak to je pochopitelně bezvadný, když člověk může to světlo využít v těch ranních hodinách. No. Děkuji. Ale znova říkám, že to světlo z večera, i když nepůsobí na ty hodiny přímo, tak vlastně způsobí aktivizaci mozku a vlastně informuje organismus o tom, že je den a že vlastně vyvolá takové i procesy aktivační, neurotransmitery se vylí, ty, které zajišťují bdělost a kognitivní nějaké, prostě posílí se ty procesy v mozku, které vedou k udržení bdělosti a potlačí se ty spánkové. To je jako i vedlejší efekt těch buněk, které mají difuzní dráhy do těch oblastí mozku ostatních. Děkuji. Další otázka. Pokud si chci třeba před letem letadlem posunout svůj cyklus, abych se budil dříve, jak dlouho před běžným probuzením na sebe posvítit, beru to tak, že stačí 5 minut modrého světla. Mimochodem skvělá přednáška, moc děkuji. Děkuji za pochvalu. Chcete si posunout svůj spánkový rytmus při přeletu přes časový pásma, pak záleží na tom, jestli letíte na východ nebo na západ. To je potřeba si spočítat, kam ty hodiny se vlastně mají posunout podle fázově responzní křivky. Jestli letíte tak daleko, že je dobré ty hodiny vzít jako přes ty spožďující fáze, což je vždycky jednodušší u člověka, protože je přirozeně naladěn na to, že se mu na západ lítá líp, to znamená to spoždění těch hodin jde s nás. A nebo jestli je jako jednodušší to vzít tím předběhnutím a tím ranním světlem. A pokud se chcete předpřipravit, tak ty doporučení, respektive taková, to se zkouší samozřejmě spousta profesí, se snaží se s tím jetlagem vyrovnat různě. Takže empirie je, že víc než 2 hodiny to nemá cenu, protože to nedodržíte v tom časovém pásmu, v kterém se nacházíte. Nedodržíte to zejména kvůli tomu, že tam je strašná sociální interakce s okolím, která vám vlastně nedovolí to nerušeně posunout o víc než 2 hodiny. Takže ten týden, zhruba týden před tím odletem, posouvat spánkový režim o hodinu, to chvilku trvá, než se organismus nacvičí, aby usnul o hodinu dřív, ale víc to nemá smysl, nebo zůstal spát o hodinu později, to pak většinou jde přes spánkovou deprivaci, to konec konců víme při změně času, jak je to problém. Některých lidí je to problém na 3 týdny srovnat se s tou 1 hodinou, ale nemá cenu zkoušet víc než 2 hodiny a musíte si uvědomit, kam letíte a kterým směrem je jednodušší ten posun udělat. Jo. To je největší problém, když se letí na 12 hodin, tak pak je otázka, jestli se předpřipravit tím, že se ten organismus spozdí nebo předběhne. No. Třeba si vybrat podle toho, jestli jste skřiva nebo sova. Děkuji. Další otázka. Děkuji za nesmírně zajímavou přednášku a mám dotaz. Má návrat k
pravidelnému rytmu spánku, bdění a dodržování nočního zatemnění i léčivé účinky, byť malé, zejména na civilizační choroby? No ježiš, absolutně zásadní. Když já, každý člověk, a možná, že to máte vypozorováno ze svého okolí, já teda nechci mluvit úplně empiricky, ale já to řeknu. Já jsem učinila historické pozorování, že všichni kolem mě, kteří prošli nějakou léčbou z nějakého typu rakoviny, tak jako by si v ten moment uvědomili svoje vlastní biologické hodiny a vůbec nic, než dodržování biorytmu pro ně není už od té doby důležité. Tam je absolutně podstatné dodržovat nejenom spánkový režim, ale také příjem potravy ve stejnou hodinu, veškeré návyky, které souvisí s fyzickou aktivitou, také ve stejnou hodinu. A tohle je úplně základní předpoklad toho, jak se dostat z těžkých nemocí. Nemusí to být nutně rakovina, můžou to být septické stavy, můžou to být, to znamená, nějaké těžké imunitní infekce. Konec konců i existuje už asi 70 článků, jak se vyrovnat s covidem díky právě biorytmu a tak dále. To jsou teda zatím spíš všechno teoretické věci, protože na to bylo krátká doba na to něco zkusit empiricky, ale je to jeden ze základních předpokladů. Dodržování biorytmu je ze základních předpokladů, jak se dostat z vážných chorob, to určitě bez pochyby jo. A také to většinou ten organismus si sám o to řekne. Děkuji. Je dlouhodobé noční kojení škodlivé? Nemá tělo nějakou ochranu pro takové příležitosti? Dlouhodobé noční kojení je otázka, kterou jsme onehdá zkoušeli řešit, ale tam se ukazuje, že a zkoušíme ji řešit pořád pryč jako experimentem, ale zdá se, že jediná na tohleto možná rada je, když v noci kojíte, nesvíťte si jiným než červeným světlem. Chce to oranžové světlo, červené, maximálně oranžové světlo, nesvíťte si bílým světlem, pokuste se. Není to dobré ani pro to dítě, protože vy potřebujete, aby se dítě velmi rychle synchronizovalo s vámi a s tím solárním cyklem. Ta synchronizace se vyvíjí u novorozenců až postnatálně. To je důvod, proč oni taky mají ten biorytmus vlastně nepřesný, nemají tu spánkovou fázi takhle dlouhou a to se vyvíjí až někdy už u těch dětí, nevím, já to si pamatuju, ty laboratorní, ale u těch dětí si to asi 3 měsíce mám, protože že tam je základ pro to, aby se začal vyvíjet ten synchronizační mechanismus vůbec těch biologických hodin. Ty biologické hodiny u těch novorozenců jsou hotový, ale synchronizační cesty se vyvíjí postnatálně a vy tomu pomůžete, když nebudete v noci svítit na to dítě bílým světlem a v sobě pomůžete taky. Oranžový světlo, červený světlo, to je prima. Děkuji. Další otázka. Většinou se mluvilo o světlu jako takovém, proto se ptám, zda pomáhají různé filtry na monitory a mobily, které odfiltrují spektrum směrem k modré. Jo, to se hodně, o tom se hodně mluví, taky se to hodně aplikuje. My jsme zkoušeli, respektive existují studie, které ukazují, že červené brýle, brýle s oranžovými filtry krásně pomůžou k tomu, aby se nesnížila tak výrazně hladina melatoninu nočním světlem. To jo, filtry na monitory pomůžou poměrně výrazně tomu, aby člověku se chtělo spát dřív. Takže efekt to určitě má. Jsou lidi, kteří říkají, že to pomáhá skvěle. Jsou lidi, kteří jsou méně světlocitliví a těm ty zase říkají, že to moc velký efekt nemá. Na mě osobně to efekt docela má, ale je to otázka, musí se to vyzkoušet. V každém případě jako i mezi sportovcema, s kterýma jsem spolupracovala, bylo velké procento lidí, kteří si to velmi libovali, kteří si libovali oranžové brýle, libovali si to, že večer, když si je nasadí, že se jim s tím líp usíná, libovali si vlastně takovou jaksi interakci používání filtračních brýlí způsobením světla při přeletech přes časová pásma.
Myslím si, že ty odezvy jsou spíše kladné a i ty experimenty na lidech tomu nasvědčují, že to efekt má. No. Já jsem se trošku za začátku zarazila, protože jsme onehdá vedli debatu o tom, že některé z těch filtrů nejsou tak účinné, ale to já zase už si nepamatuju do té míry, do technické detaily, ale jinak v principu ty filtry jsou fajn. Děkuji. Další otázka. Dobrý den, dělají se pokusy cílené na biorytmy i v prostředí stálého světla? No, v prostředí stálého světla jsou experimenty, které jsem ukazovala pro stálé světlo. To je, ukazovala jsem, jak narušuje tu lokomoční aktivitu. Dělají se samozřejmě i pokusy, kdy se vytváří konfliktní prostředí, kdy se snižuje ten kontrast mezi světlem a tmou. Ukazuje se, že to noční světlo, byť slabé, jako velice mění vlastnosti cirkadiálního systému. A experimentuje strašná spousta záležitostí na tom, jaké živočišné druhy se berou v potaz. A my jsme teď dělali například experiment se stálým světlem za vývoje, kdy jsme nechávali mláďata potkaná vyrůst na stálém světle přes tu kritickou vývojovou periodu, kdy se vyvíjí synchronizační dráhy biologickým hodinám, a ukázalo se, že ta zvířata jsou v behaviorálních testech výrazně úzkostnější než ta skupina zvířat, která měla v noci vyrostla na tom střídání světla a tmy. Potom jsme, jsme ty zvířata sice chovali v tom prostředí stálého světla v 30 luxů, což zase, nebo pak jsme dělali i 16, 15 luxů, a což zase je docela dost na to noční zvíře. Na druhou stranu jsme je nechali jenom do 20. dne a pak jsme je dali na střídání světla a tmy. To znamená jenom takovou ontogenezi, jak to stále světlo za vývoje má vliv na ten vývoj samotný těch synchronizačních cest a co to znamená potom v dospělosti pro to zvíře, i když to dospělé zvíře už se chová jakoby mravně a už je na tom střídání, jak má být, ale ten vývoj, jak ho ovlivní, ukázalo se, že ty zvířata jsou signifikantně úzkostnější v těch testech behaviorálních, které testují úzkost, a mají změněné exprese některých genů v kortexu, také genů v epifýze, v suprachiasmatickém jádře. Ty řada těch rytmů má nižší amplitudu nebo jsou úplně arytmické ty rytmy, takže vliv to má velký. Byť takovýhle vývoj na stálém světle, tyhle pokusy samozřejmě nějakým způsobem s nima pokračovat. Běží to po celém světě, to je velké téma teďko opravdu té moderní chronobiologie, studovat ten snižování toho kontrastu nejenom na snížení reprodukčních schopností sezónních zvířat, ale i vlastně na zdravotní stav každého jednotlivého zvířete, protože u těch lidí to má velký stav, velký vliv na zdravotní stav, a předpokládáme, že i zvířata ve volné přírodě mohou být výrazně ovlivněná vlastně tím světelným znečištěním na úrovni každého jednoho zvířete, kterého když prostě, já nevím, dostane infekci do nějakého škrábance, tak se z ní může poměrně obtížně vylízávat, pokud je v městském prostředí, než v prostředí nějakého lesa, kde je ta tma v noci přece jenom trochu větší. Děkuji. Tak další otázka je velmi stručná, tak již letní čas ano či ne? Letní čas ne. Letní čas rozhodně, až se bude měnit čas, tak to je, my máme v českých zemích tu výhodu, že máme poledne v pravé poledne nad hlavníku, takže při normálním standardním středoevropském čase, to znamená tím zimním čase, a myslím si, že by tohle mělo být zachováno tak, jak to bylo původně u nás nastaveno. A ten důvod je ještě jeden, a to je ten, že ještě máme tu možnost v naší zeměpisné šířce, že se tím můžeme vyvarovat tmě z rána v zimních měsících, což nám mohou třeba Skandinávci docela závidět, kteří mají tu tmu vždycky těch půl roku a ty přechodové fáze jsou velice rychlé. My máme tu šanci, že nemusíme vstávat do doby, kdy je, nebo chodit do školy a vylejzat vůbec na ulici v době, kdy je ještě tma, což je obrovská zátěž pro ten cirkadiální systém, a my potřebujeme to synchronizační světlo
které nenahradíme normálním umělým světlem, my potřebujeme to sluneční světlo, anebo velice sofistikované umělé světlo, ale to už musí být profesionální světlo, které to sluneční světlo nahradí. A i ten zimní měsíc, kdy to vypadá, že je nebe pošmourný, tak má pořád několikanásobně vyšší intenzitu než ta nejsilnější žárovka, zářivka v našem obydlí. Takže to sluneční světlo je nezastupitelné a pokud se rozhodneme pro ten letní čas, tak listopad, prosinec, leden budeme mít v době, kdy začíná jaksi aktivní fáze člověka v Čechách ještě tmu a bude to mít docela, předpokládám, že to bude mít docela velké následky na psychickou pohodu a v podstatě možná i zdravotní stav těch citlivých jedinců, kteří mají někde nějaké disbalance imunitní a metabolické a tak. Takže zásadním způsobem bych využila tu možnost, že my můžeme, že jsme ještě v té zeměpisné šířce, kdy si můžeme dovolit ten přepich a mít ráno světlo, když začínáme svou aktivitu. Děkuji. Další otázka. Znáte polyfázový spánek, to je spát třeba 5 hodin v noci a 1 uprostřed dne? Co si o něm myslíte? Polyfázický spánek je něco, co se popisuje u jaksi národů, které žijí jednoduché, nebo u našich předků, řekněme, který byl normální. Já si v zásadě o tom nic nemyslím. V moderních společnosti se používá takový ten termín NAP, jako odpolední spánek, u kterého se celkem empiricky zjistilo, že pokud trvá déle než 20 minut, tak narušuje noční spánek, délku nočního spánku. Já myslím, že tohle je fajn, akorát znova platí to, že co si člověk nastaví za biorytmus, tak musí být schopen dodržet v podstatě v maximu dnů svého života a neměl by to měnit v průběhu všedních dnů, víkendu, v průběhu dovolené a tak podobně. Takže ta zásadní rada je, spěte jak chcete, akorát si to nastavte tak a prostě dodržujte to furt. To je to základní. A člověk si musí zvolit to, co mu profesní život a nějaký společenský život dovolí, a nastavit si to tak, aby to bylo snesitelné pro něj i pro okolí a dodržovat to pořád. Děkuji. Další otázka. V případě Marsu a v uvozovkách lidských Markelů, tady dne 24,5 hodiny, další den než v uvozovkách denní perioda, bude nutné svítit z večera? No, tohle to je otázka taky, která se řešila poměrně. Asi z večera se nebude svítit nikdy. Myslím si, no, já nevím, přímě řečeno, kam tyhle studie vedou. Zatím se ukázalo, že i s tím Marsem většina lidské populace bude mít problém se synchronizovat. Samozřejmě, že se testovali extrémní sovy, jestli by neměli výhodu, ukazuje se, že i ty extrémní sovy tuhletu dlouhou fotoperiodu nebo dlouhou denní periodu snáší blbě, takže asi by to dávalo smysl, ale pořád je to, asi by to dávalo smysl, pokud je to tedy perioda delší než je endogenní rytmus, tak svítit z večera, no, ale zatím se ukazuje, že to moc jako nejde, že ten lidský cirkadiální systém má určitý rozmezí a hledá se intenzita světla, možná, že s novými světelnými zdroji, s velkou intenzitou a hodně silnou modrou složkou, že bychom, tak dá se to krátkodobě, ale je to neudržitelná situace, ten cirkadiální systém prostě nedrží, on se srovná, ale pokud ten stimul jaksi skončí, tak se zase rozběhne po svém podle svého genetického nastavení. A to je ten problém, který se snaží zatím ta věda překonat. Děkuji. Teď vezmu jednu otázku, která s tím vlastně trochu souvisí, takže k předchozím dvou otázkám se vrátíme, to se nebojte, vážení diváci. Takže otázka, kterou teďka si vezmeme, je, co by sledovi udělal život na planetě s extrémně krátkým nebo naopak extrémně dlouhým dnem? No, to je otázka na takzvané T-cykly. To je samostatná kapitola chronobiologie
která samozřejmě navazuje na tu předchozí. Jsou to té cykly, které zkoumají rozsah cirkadiálního pacemakeru, kam až ty biologické hodiny jsou schopné zajít. Ukazuje se, že schopnost synchronizovatelnost toho systému je někde mezi 22 a 26 hodinama, ale zatím se ukazuje, že to fakt nedrží, že je potřeba velice silný Zeitgeber, to znamená velmi silný kontrast mezi dnem a nocí, silné světlo, silnou modrou a pořád. A pak je tam možná jakási synchronizace v tomhle v tom cyklu. Na druhou stranu mě to teď připomnělo trošku jiné pokusy. Mě to připomnělo pokusy s mutanty, zvířecími, kteří mají genetickou mutaci v hodinovém mechanismu, takže mají třeba periodu extrémně zkrácenou, což jsou tzv. Tau mutantní křečci. I některé myši, i ty drozofily mutantní jsou, které mají extrémně krátkou cirkadiální periodu a mají někde prostě poruchu v tom složitém genetickém mechanismu. A tam se ukázalo, že pokud se přizpůsobí ten externí cyklus, ten environmentální cyklus té jejich vnitřní periodě, tak ta zvířata se dožívají vysoce delšího věku, než se dožijou v prostředí, které je nutí synchronizovat se 24-hodinovému dni. Což ukazuje, zase je to otázka evoluční, která ukazuje, jak to cirkadiální nastavení je důležité pro přežití na planetě Zemi, ale také ukazuje, jak krásně znevýhodnění můžou být lidi, kteří mají cirkadiální periodu na jiných planetách, kde se můžou dostat do podmínek jako ta mutantní myš v našich podmínkách a ta synchronizace, která je vlastně natahuje ty hodinky, přetahuje ten hodinový mechanismus, může vést k tomu, že ten organismus se předčasně vyčerpá a ten organismus a v podstatě skončí dřív, než by skončil, kdyby byl v těch podmínkách, do kterých byl jaksi evolučně vložen. Takže jestli tímhle tím odpovídám, je to velká kapitola, která samozřejmě se platí těmi kosmickými agenturami a podobně velmi intenzivně se to zkoumá, protože osídlováním planet se počítá, ale zatím to, ta chronobiologie z toho nevychází úplně spolehlivě. No, jsou tam různá ale a je to prostě ten imprinting, evoluční imprinting do těch biologických hodin je velmi silný. Děkuji. Další otázka. Dá se manipulovat nevědomé jednání člověka cíleným režimem osvětlení? Zkouší se to. Nevědomé, jakože že ten člověk může být třeba ve spánku a můžou se na něj aplikovat světelné pulzy prostřednictvím třeba masky, kterou má přes oči, pokud se podaří to zařídit tak, aby se neprobudil, tak tohle jsou věci, které se zkouší, jsou v testování. Zatím víc o tom nevím. Zkouší se jako intermitentní světlo, které je přerušované, které by teoreticky mělo méně budit toho člověka, ale zkouší se to z terapeutických důvodů, protože některé psychické poruchy zejména jsou způsobené tím, že zesílené tím, že ten člověk má extrémně dlouhou periodu a vlastně je potřeba vyvolat velký fázový posun, ale kdybychom vyvolávali velký fázový posun aplikací pulzu člověka bdělého, tak by se nevyspal, protože by ten puls musel dostat hned za svoji vlastně střední spánkovou fázi podle fázové responzní křivky. Takže se zkouší vlastně mechanismy, jak to udělat tak, aby se neprobudil, ale to světlo působilo přes tu nesvětelnou dráhu rovnou do těch hodin. No, ale to jsou testy zatím. A dobrý nápad. Děkuji. Další otázka. Změnily se vaše návyky po nastudování studií, které jste dnes zmínila? Já nevím. To se dá těžko říct, jestli se změnily moje návyky. Samozřejmě si člověk uvědomuje některé věci, které si neuvědomuje, ale to má asi každý, kdo má nějakou profesi, které se dlouhodobě věnuje. Spíš jsem na sobě pozoruju něco, čemu se říká aging, cirkadiálních hodin, takové to třeba změna chronotypu v průběhu života,
která jde od ranního chronotypu, který je typický pro malé děti, přes extrémně dlouhý chronotyp, který je typický pro adolescenty, a potom se ustaví nějaký chronotyp, který je v dospělosti, a potom se zase ve vyšším věku člověk přiblíží víc k tomu rannímu chronotypu. Není to úplně, že by se přecvak ze sovy na skřivana, ale jako posun v té škále chronotypové tam určitě je. Já tohle pozoruju na sobě bezvadně jako extrémní sova v raném mládí, tak teď se posouvám. Takže jsem sice pořád větší sova, než je můj muž, ale už se to taky posouvá poměrně jako do těch časnějších hodin, takže už ty fáze toho maximálního výkonu někdy kolem té čtvrté hodiny ranní fakt nemám a končím v jednu a dál to nejde. No. Takže tohle, a to si člověk, jenom že si to člověk srovná, a jinak pochopitelně zase člověk žije nějakým pravidelným životem, teď speciálně v téhleté izolaci je to perfektní, protože tady opravdu není rozdíl mezi víkendem a všedním dnem, takže ten biorytmus se dá dodržovat skvěle a je to dobrý, no, v tomhle pohledu. Navíc každému, kdo má trochu problém s dodržováním biorytmu, doporučuji pořídit si psa, nebo aspoň nebo dva, který si ten biorytmus dodrží úplně perfektně a opravdu člověka synchronizují naprosto skvěle. No. Děkuji. Další otázka. Existuje ve zvířecí říši obdoba lidských sov a skřivanů? Jo, u volně žijících živočichů v podstatě ano. Testuje se to i u laboratorních zvířat, taky se tam najdou v populaci i těch imbridních kmenů zvířat, které používáme, jedinci, kteří mají delší endogenní periodu a kratší endogenní periodu. U volně žijících živočichů, jo, tam dřív se mělo za to, že vlastně délka endogenní periody je druhově specifická, že my a potkani máme tu delší než 24 hodin, ty myši a třeba včely mají kratší než 24 hodin a tak. Pak se ukázalo, že i ve včelím úlu jsou včely, které fungují s 22 hodinovou periodou endogenní a některé mají 25 hodinovou periodu, tam je to možná trochu složitější, to bych se musela podívat, jak to je, ale v principu mezi jedinci v těch populacích existují rozdíly, i když je to trošičku vždycky. My třeba, i když jsme populaci skřivani, tak málo kdo je takový skřivan, aby měl periodu kratší než 24 hodin. Spíš je to skřivan v tom smyslu, že je téměř přesně 24 hodinový, ale ta tendence tam vždycky je na nějakou stranu. Druhová tendence tam je, ale mezi těmi jednotlivci v tom druhu jsou rozdíly. No, to jo. Děkuji. No. Jo, klidně. No, dobrý. Jo, tak tady další otázka. Je vhodné při práci na počítači přisvětlovat si vnějším světlem? Pokud ano, jaké barvy? Záleží na tom, jestli pracujete ve dne nebo v noci. Já si teda přisvětluju. Jo, ten světlo z toho monitoru během dne nestačí na to, aby člověka synchronizovalo. Opravdu člověk potřebuje opravdu být ideálně ráno, aspoň 2 hodiny na slunci, to by bylo úplně ono. Ale přisvětluju si kvůli zrakovému komfortu, protože kontrast, velký kontrast v tom obraze vytváří, unavuje ten zrakový systém, takže je dobrý si vytvořit backgroundový difuzní světlo, který ten kontrast trošku sníží a vlastně uleví těm očím, ale to je otázka zrakového komfortu, cirkadiální systém. I to světlo, kterým na sebe svítím teď já, tak samozřejmě už je docela taky 7:30. No, ale není to světlo, které je jako extrémně silné na to, aby stačilo jako ranní denní synchronizaci, nahradilo by ranní světlo. Takže spíš kvůli zrakovému komfortu a taky kvůli tomu, že nemám podsvícenou klávesnici, no, ale tak to už je jiná věc. Děkuji. Tak jak se zmínila, je už více než 7:30, takže jak to vidíte? Chcete už skončit, nebo dáme ještě pár otázek? Tak jestli máte ještě něco zajímavého, tak... Jo, zatím jsem to bral tak, že od každého jsem vzal jenom jednu otázku, protože někteří lidé tady samozřejmě psali více otázek, tak v případě, že jsem si říkal, že v případě, že bychom to ukončili dříve, tak jsem od každého vzal jednu otázku, aby se dostalo na každého, ale v tom případě tady
Jestli tady ještě chvilku zvládnete, tak můžeme tady ještě nějaké další otázky. Takže třeba tady máme otázku. Je v pořádku, když si půl hodinu před spaním čtu při oranžovém světle bez modré složky? Asi jo. Tohle je asi to ten maximální kompromis, který můžeme pro ten cirkadiální systém udělat. Jo, a pomůže to. Teď jsme zrovna zkoumali, dělali jsme melatonin, měřili jsme u subjektů, kteří žili týden při svíčkách večer, vždycky po soumraku jenom při svíčkách, a tam je nádherný rozdíl, když se stejní lidé potom vystaví běžnému osvětlení večernímu, jak ta oranžové světlo je vlastně míru milovný a vůbec trošičku maličko zbrzdí ten melatonin, ale není to vůbec tak špatný a je to dobrý. No. To oranžové světlo je fajn. Děkuji. A další otázka. Jak by měl tedy vypadat světelný režim ráno po probuzení? Intenzita a teplota světla? Ráno po probuzení by člověk měl v podstatě co nejrychleji na sluneční světlo, to znamená ideálně snídaně na terase. Pokud je zima, tak jít pěšky. Aspoň prostě ideální by bylo ráno po probuzení se sebrat a jít si zaběhat tak na hodinku. A to je spojení fyzické aktivity, která má taky posouvací schopnosti, působí na hodiny jako takový nesvětelný synchronizátor a do toho vlastně intenzivní ranní světlo, to je úplně to ideální spojení. Umělý světlo nestačí, musí být speciální umělý světlo, který už potom funguje jako něco, čemu říkáme světelná terapie, která se používá v klinice, zejména potom v psychiatrii, ale celkem s výhodou se začíná používat i u rekonvalescencí těžkých nemocí, ale to je speciální světlo, které musí být hodně intenzivní, který musí mít speciální složení, musí prostě být to, a to je většinou drahý a většinou je součástí specializovaných zařízení a tak dále. Takže slunce je ideální, nenahraditelný pro každýho. Ideální je dvě hodiny ráno, v podstatě hned po probuzení, vyběhnout na slunce. No ale musí se k tomu vázat ještě to B, a to je relativně tma večer. To znamená filtry, pokud možno oranžové světlo. To je úplně ideální kombinace. Děkuji. Další otázka. Jak vypadá a čím se řídí tvorba melatoninu u zvířat, která zažívají polární noc? Tvorba melatoninu u zvířat, co zažívají polární noc, tam je. Ty zvířata, co jsou přirozeně v těch podmínkách polárního dne a noci, tak tam je, jak si evolučně tam vyrostla, tak tam je adaptace určitá, kde je v době polárního léta potlačen cirkadiální systém. Dřív se ukázalo se, že vlastně třeba soby, kteří za polárním kruhem, kteří jsou, že vlastně ztrácí cirkadiální rytmicitu, ale je to dočasný. V momentě, kdy se odstnou v podmínkách, kde se střídá světlo a tma, tak se zase jejich cirkadiální hodiny nahodí, takže je tam jakýsi adaptační skok, který se v tuhle chvíli docela testuje. U těch sobů, já si to zvíře musím, reindeer jsou snad soby, u těch sobů se to, je to pořád teda otázka, která je trošku otevřená, pořád se to zkoumá na úrovni teďko buněčných nějakých kultur a tak, takže já upřímně řečeno úplně přesně s melatoninem nevím, melatonin bude, je regulován, nezávisí to na tom, jestli je tma. Melatonin je produkován v noci, bez závislosti na tom, jestli je venku tma, ale pokud ten cirkadiální systém, pokud to suprachiasmatické jádro nefunguje v tom modu den a noc, subjektivní den a subjektivní noc, tak tu informaci pro tvorbu melatoninu nedává. Tam musí být pro tvorbu melatoninu splněny dvě podmínky.
to je jednak, že musí být teda noc a jednak, že musí být noci tma. Když vlezeme v noci ve dne do sklepa, tak se melatonin tvořit nezačne, protože není noc, musí být noc. A u těch polárních zvířat, když ty funkce těch cirkadiálních hodin je nějakým způsobem jaksi suprimovaná dočasně, tak bych očekávala, že tu informaci pro tvorbu melatoninu nevysílá, ale musím říct, že si trošku vymýšlím v tuhle chvíli, musela bych se podívat, jestli to vůbec někdo u těch zvířat dělal, protože zatím se vlastně testovaly nějaké behaviorální procesy u těch zvířat, ale melatonin zatím úplně nevím, nevím to z hlavy. No. Děkuji. A další otázka. Je možné své tělo vnějšími zdroji vycvičit v uvozovkách, aby v zimě potřebovalo jenom letní dobu spánku, nebo je to spojené ještě s jiným ročním cyklem? A je to potenciálně škodlivé? Teď úplně nerozumím otázce, jestli v zimě potřebujeme, jestli stačí letní doba spánku. No zřejmě. Ale my všichni spíme letní dobu spánku celý rok, protože máme umělé osvětlení. Tam není extra velká sezónní změna, ale tím pádem všichni tam, že jo, to, co v létě nám svítí slunce, tak v zimě nahradíme umělým osvětlením, o to dřív se začneme rozsvěcet, ale normálně v přirozených národech venku, nebo u našich předků, tak samozřejmě tam se měnil spánkový režim, takže v létě byla jedna fáze, v zimě obvykle byly dvě fáze spánku, jak se to popisuje a také, jak to bylo naměřeno u národů, který nemá ještě elektrické osvětlení, takže tam taky fungují dvě fáze spánku v zimním období, ale u našince v civilizovaném, nebo v tomhletom světě, v kterém jsme, já nevím, se dá říct civilizovaný, ale prostě v světě plném umělého osvětlení, tak ten spánek je v zimě a v létě v podstatě stejný. Možná, že tomu úplně rozumím, jak ta otázka byla myšlená. Já jsem to pochopil stejně, takže když tak nám to snad ještě tazatel upřesní. Já mezi tím přejdu na další otázku. Diváka by zajímalo, zda je vhodné spát v co největší tmě. Mně vyhovuje světlo zvenku či šero? Vyhovuje světlo zvenku či šero? Ano. No, jestli vyhovuje, vyhovuje. Řekla bych, že spát co největší tmě si je velmi žádoucí. Existuje taková obrovská kohorta japonských studií, která ukazuje, že už spaní při nízké intenzitě světla dlouhodobě vede k rozvoji nejrůznějších chorob a je ta kohorta pokusů, teda studií se týkala psychiatrických onemocnění, metabolismu. Ukázalo se, že lidi, kteří dlouhodobě spí v nedostatečně zatemněné ložnici, jsou výrazně tlustší než ty, co spí celý život v absolutní tmě. Trpí trošku víc depresema na stáru a mají různé další onemocnění, které vyplývají, které jsou vlastně akcentované, zesílené. Jednotlivý jako projevy stárnutí jsou zasílený tím nočním světlem. Takže to je absolutně jasný. Byla taky vedená, udělaná nějaká studie, která ukazovala nějaký populační nárůsty rakoviny prsu u žen, které nespí v dostatečně zatemněné ložnici. Tam bych byla malinko opatrná, protože někdy ty studie trošku postrádají nějakou statistickou, jaksi takovou pojistku určitou. Na druhou stranu těchto těch prací se dělalo hodně a vlastně všechny z toho vycházejí podobně, že dlouhodobě, když prostě půlku života spíte v zasvětlené ložnici, že to tomu organismu fakt nedělá dobře. No. Děkuji. Tak máme už skončit? Tak asi možná už jo. Dobře, už. Tak jo. Tak já mohla... tady blokuju centrální místnost, takže... Pohodě, tak to se omlouvám a omlouvám se zároveň... Ne, vůbec to je moje to, je moje věc, že tady jsem se usadila. No. A omlouvám se zároveň všem, na jejich otázky se tady už nedostalo, ale tak myslím, že většinu otázek jsme přeci jen zodpověděli.
Takže jo, takže já ještě jednou tady připomínám příští přednášku, kterou bude mít v úterý od 17 hodin Michal Václavík z České kosmické kanceláře, která se bude týkat života astronautů na Mezinárodní kosmické stanici a zároveň výzkumu, které tam jsou prováděny. No a pokud vás naše přednášky zajímají, tak budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr. A jinak tady ještě jednou moc děkuji za dnešní velmi zajímavou přednášku a podnětnou diskuzi. A těším se, že se případně na nějaké další přednášce ještě uvidíme a snad už třeba naživo s diváky v sále. Já děkuji za pozvání a děkuji, že jste vydrželi. Děkuji. Tak a to je ode mě pro tuto chvíli tady všechno. A s vámi, milí diváci, se těším na viděnou v úterý 17 hodin. Přeji pěkný víkend. Mějte se.